Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. No, tak to vypadá velice nadějně, vážně milí posluchači, vypadá to, že už máme teď na drátě připojeného Vítka společně s panem VK. Pánové, Vítku a pane VK, jestli jsem se teď náhodou neprojevil, jakože nemám pravdu, tak se to teď ukáže. Tak jak jste na tom, jsme připraveni? Ahoj Petře, já doufám, že mi funguje mikrofonní zařízení, že ho mám zapnutý, indikuje mi tady, že bych ho měl zapnutý mít, tak ať nás posloucháte bezdrátově, nebo drátově koaxiálním kabelem, nebo vzduchem, nebo jakkoliv jinak, takže vás zdravím od mikrofonu, vás zdraví Vítek, přeju vám příjemný a ničím nerušený páteční večer. Vítáme vás u našeho pořadu s šéfredaktorem Ironetu.cz, alternativního zpravodajského portálu, pana VK. A VK, zároveň tě i zdravím. No ahoj Vítku, já zdravím tebe, zdravím i Petra, všechny posluchače, všechny čtenáře a pustíme se hned do prvního tématu, takže všem přeji krásný pěkný večer. Tak Petře, můžeme na to vlétnout, je to v pořádku, nemáš všechno, ještě co dodat. Všechno je v pořádku, mám vás vyladěné, dejte se do práce. Stanislav Křeček byl zvoleným ombudsmanem a Bakalomédia už mají hřeby a přibíjejí nového ochránce práv na liberálně nenávistný kříž předsudečné a v podstatě i postsudečné nenávisti. Ani nitka nezůstane na vítězném kandidátovi suchá. Vadí jeho výroky o cikánek, že není diskriminace je nechtít za sousedy v jednom domě, protože nájemníci se musí k sobě chovat ohleduplně. Liberálům a havlistům vadí i výrok pana doktora Křečka o tom, že muslimští krimigranté v rolích uprchlíků nás nepřicházejí obohatit, ale doslova nahradit. Jenom pár minut po jeho zvolení se otevřely brány liberálního pekla a taková smršť předsudečné nenávisti proti novému ombudsmanovi, který ještě ani oficiálně neusedl do funkce, doslova bere dech. My jsme na facebookových stránkách Svobodného vysílače zveřejnili i rozhovor, který jsem měl s doktorem Stanislavem Křečkem ještě v roce 2017, kdy byl ještě jako zástupce ombudsmanky na Svobodném vysílači, vystoupil tuším v červnu 2017, můžete si ho také poslechnout, pokud chcete. Nicméně tohle koncentrované zlo, které havlisté plivou, to ještě prohlubuje nenávist havlistů, pravdolásky, dokonce milionů chvilek, kteří se jaksi osobují právo mluvit do demokratického zřízení toho, koho si zvolí samotní poslanci. To je něco neuvěřitelného, VK, co oni rozpoutali, jak bys to komentoval? Já bych to vyhodnotil tím způsobem, že je to pouze potvrzení toho, že selhávají hlavní základní principy demokracie v České republice, a nejenom v České republice, ale v celé takzvané, řekněme, Evropské unii nebo v tomto evropském prostoru. Ono je to, já se na to dneska večer podívám trochu jinak, protože my to probíráme vlastně vždycky jenom z té, řekněme, z té strany toho postoje. Budeme se na to dívat jakoby tak, že budeme vybírat témata ke kritice. To je takový ten standardní postup, ale dneska já se na to chci podívat trochu jinak. Toto pramení v podstatě ze stavu společnosti jako takové. Po 30 letech. Ten hlavní důvod, v čem vlastně spočívá to, že nejsou velkou skupinou obyvatelstva akceptovány a respektovány výsledky demokratických plebiscitů. Nemluvíme teď jenom o volbě pana doktora Křečka do funkce ombudsmana v rámci poslanecké sněmovny. To byla ta volba včera. Mluvíme o mnoha a dalších volbách, daleko důležitějších bych řekl, jako třeba byla volba prezidenta. Jak tedy ta první, tak i ta druhá. Mluvím o Miloši Zemanovi. To znamená neochota obrovské části společnosti respektovat výsledek demokratických voleb. Někdo by řekl, že přece ten protest je ve formě hodnocení skutku. To znamená, že my vlastně hodnotíme někoho podle těch skutků,
jaké udělal předtím, než nastoupil do funkce, a jaké případně udělal potom, když do funkce nastoupí a něco tam takzvaně udělá, neudělá, něco se mu povede, něco dodrbe. A tohleto, co se ukazuje v poslední době, je, že tohleto úplně se jakoby vynechává, a samotným důvodem pro svolávání demonstrací je jenom skutečnost, že nevyhrál ten váš konkrétní kandidát. Jenom to samo o sobě je důvodem k tomu uzurpovat si požadavky na změny politických procesů v zemi navzdory všem, naproti všem. Ulice káže, ulice rozhoduje. Transparenty rozhodují, neziskovky rozhodují, George Soros rozhoduje. Všechny tyto fondy zahraniční rozhodují. A když přijdou volby, to znamená ta zpětnovazební zpráva věcí veřejných, tedy politiky, to znamená občané mají nějakým způsobem rozhodovat, tak volby dopadnou takovým způsobem, jakým dopadly. A ať už jsou to volby 2017, nebo to byly volby komunální, nebo to budou volby teď na podzim, to je úplně jedno. Zkrátka ty volby už dopředu jsou dány, jsou předeslány a je to kvůli tomu, že se mění celá společnost. Postupně se mění. Jak? Mluvíme o tom pořád. Na první prioritě vyrůstá nová generace, která nám, té starší, podřeže krky. Všemu. Kompletně. Nedělejte si iluze. Dívat se s iluzemi do budoucnosti je šílenství, bláznovství. A úkolem alternativy je lidi připravit na peklo. Systémové peklo. Šeol. Abyste byli schopni vydržet v ohni, v oleji, v pekle, kde vás budou smažit. Vaši potomci. Já vím, že tohle je hodně exaltované. Já se snažím to trochu dramatizovat, aby se lidé probudili, protože spí, chrápou, doslova. Je jim všechno šuma fuk, protože celý jejich prostor je zakrytý na jedné straně starostmi, neschopnosti dělat něco nejenom se státem, ale se svým vlastním životem. A na straně druhé mají spoustu jiných starostí za obrovitánským a hromadným nákupním košíkem věcí, které vyplňují jejich život na místo ochrany národa, národních zájmů, národního prostoru. A to je takové to moralizování, já to nemám rád, tyhle ty věci, ale když jsem včera viděl, jak i hned po dokončení volby v poslanecké sněmovně, kde byl zvolen pan doktor Stanislav Křeček, jak okamžitě Milion chvilek vystartoval a oznámil, že 1. března, ano, myslím, že řekli 1. března, že bude tady svolána v Praze mohutná demonstrace proti zvolení nového ombudsmana, tak mi došlo, že celá demokracie v podstatě už nefunguje, protože není to o tom, že se někdo zvolí, někdo je zvolen a počká se na to, jaké kroky udělá, nebo někdo se dívá třeba na to, jaké kroky byly předtím, aby tam byl ten respekt. Respekt k tomu, že demokracie je založená na plebiscitu, to znamená na volbě oné kvalifikované většiny, i když o té kvalifikovanosti si nedělejte vůbec žádné iluze, protože volit může úplně každý. Někdo by řekl díky bohu, někdo by řekl bohužel, to je věcí názoru a to nebudeme rozebírat, ale ta včerejší volba zkrátka jenom jakoby odkryla karty úplně naplno. To znamená, že v okamžiku, kdy není zvolen kandidát takzvané Havlistické fronty nebo Kulturní fronty, tak v tom okamžiku se to zavdává jako důvod ke svolání mohutných demonstrací v Praze. A někomu to připadá jako normální. Ne, to není normální.
To je porušování základního principu demokracie. Protože lidé mají v demokracii tu základní povinnost, mají právo a povinnost. Tím právem je jít volit a tou povinností je respektovat výsledek voleb. Jsou dvě základní práva demokracie. Jenom dvě. Žádná jiná základní práva tam nehledejte, nebo základní povinnosti. Jenom tyto dvě. Právo volit a povinnost respektovat výsledek voleb. To jsou dva základní pilíře, na jejich vrcholu je v podstatě spojnice, která nese celou společnost. Jestliže jeden z těchto pilířů je narušen, celá společnost se zhroutí, dříve či později. A řekněme, v Praze, v Poslanecké sněmovně se pouze tyto procesy jakoby více krystalizují, více se zhmotňují. My se k tomu dneska dostaneme v dalším segmentu našeho dnešního pořadu, k čemu dochází. A politická reprezentace de facto jde jako modelem a vzorem těmto pouličním způsobům řízení státu. To znamená, jsou nějaké volby, je tam nějaký výsledek a když ten výsledek se takzvaně nepodařil nám, tak budeme zkrátka zpochybňovat samotné právo vítěze na to být vítězem. Budeme kritizovat to, že byl zvolen. Čímž de facto kritizujete ty lidi, kteří vlastně byli u toho a kteří jej zvolili. Nebo jí zvolili. To znamená, je to model, okamžik a princip, kdy ve společnosti začínají procesy fašizace, zcela jednoznačně, to znamená nerespektování výsledků plebiscitu. A když jsem si včera prohlédl, nečetl, raději, stačily mi ty nadpisy a ty perexy, tak jsem viděl, že vlastně mainstreamová média de facto tenhle ten narrativ pouze opakují, tlumočí. Proto já jsem cítil potřebu, abych jako, řekněme, jménem redakce vyjádřil gratulaci panu, už až mě úplně z toho zaskočilo. Jak říkám, tohle je pro mě hrozně těžký deklarovat a vyjadřovat se tady k těm věcem. Protože, jak říkám, už mě jako úplně dochází hlas ve snaze prostě probudit v národě nějakou zpětnou vazbu. Zkrátka, aby lidé začali něco dělat se svým státem, se svým národem. Nemůže pořád někdo jenom někoho tak tlačit tím prstem, koukat se, jestli se něco hýbe a ty lidi jsou mrtví. Jsou to mrtvolky naskládané v krabičkách vedle sebe. Jsou to statistické položky lidí. Ty jejich mrtvoly, jak jsou rozkládané, tak strašně páchnou, zapáchají. Kolem se rozlézá plíseň a tomu celému se říká národ. Nemůžete budovat z takového materiálu budoucnost. Konec konců tohleto jsou věci, které do značné míry vycházejí z některých vlastně přesahů, jako jsou například určité ony takzvané ty projekce, ve kterých potom spatřujete důsledky věcí včerejších, které se potom takzvaně přenášejí do věcí budoucích. To znamená, ta spojitost je tam na přímé linii. A myslím si, že pan ombudsman, nový ombudsman, že se bude snažit vlastně balancovat a posunovat to o něm správným způsobem, ale obávám se, že nebude mít moc velký manévrovací prostor. Z tohoto pohledu já mu teda přeji hodně úspěchů, aby skutečně dokázal zvládnout všechno to, na co oni na něj naloží. Bude to velmi těžké, aby takzvaně podporoval ty správné názory a naopak, aby odporoval věcem, které ještě do nedávné doby prosazovala paní Šabatová. To všichni jako víme, že byl zvolen do značné míry jako na truc, to znamená jako truc ombudsman, a je to správné samozřejmě, ale
je to pouze jenom ukázka toho, že ve společnosti začínají vlastně ty sebedestrukční procesy, které nemají model té správnosti. A to, o čem tehdy mluvil Karel Krill na jednom ze svých posledních koncertů tehdy v České republice, jak mluvil o té takzvané pakáži po převratu, po revoluci, tak dnes bychom to mohli jakoby parafrázovat, to není pakáž, ale to je v podstatě ve společnosti něco, co bylo zděděno z minulosti, to znamená ona ochota nechat se unášet proudem času. A ten proud času takzvaně to nějak zařídí. To znamená, je to ta vlna, je to ta řeka, kde vy tam hodíte ten špalek nebo ten kus toho kmene a on cestuje sám. To znamená, ta řeka unáší ten předmět a nemusí se vůbec o nic snažit, protože ten směr je tou řekou už dopředu dán, včetně dynamiky. Řeka tam, kde je široká, je pomalejší, tam, kde se zužuje, tam je rychlejší a takhle zkrátka funguje i ta společnost. To znamená, v některých chvílích, v některých okamžicích ta společnost se dynamicky rozvíjí, anebo naopak nic se neděje, to znamená najednou zpomaluje, nic se takzvaně neposunuje, všechno je zpomalené. No a proč to je? Proč to je vlastně tady tím způsobem? No, protože ta řeka je plná takových špalků. Celý národ je v té řece, celý národ se nechává unášet. Není tam žádný plán na postavení nějaké přehrady, na změnu koryta. Je to zkrátka ten obrovský velký proud, ten hlavní proud, anglicky mainstream. A ta malá část té skutečné alternativy, to znamená ti rebelové, ti volní radikálové, tak ti by měli mít nějakou reprezentaci. Někde, nějakou. Minimál. No a jakmile se dostaneme k dnešnímu druhému tématu, tak zjistíme, že žádná, naprosto žádná reprezentace taková není. Ta, která měla být, ta se ukazuje, že je úplně vymyšlená, vycucená z prstu. Sbírka nýmandů, sbírka diletantů, sbírka oportunistů, sbírka pokrytců, kteří se dostali do parlamentu hlasy voličů alternativy vlastenců. Jak říkám, nemám z toho vůbec žádnou radost. Jak jsem psal teď ten poslední článek a se publikoval a už se ho určitě také Vítku přečetl, mi jenom ukazuje a dává najevo, že je tolik zla, tolik špíny v takzvaných některých politicích, kteří se zaštiťují vlastenectvím, je tolik, že skutečně nezbývá nic jiného, než parafrázovat slova Karla Krilla. Ty pakáže je tolik a nejvíc v nás. Já bych to jenom řekl, nebo bych to ukončil tady tu část, že ve chvíli, kdy ve společnosti chceme někomu ukazovat správnou cestu, to znamená alternativa, správnou cestu ukazovat ostatním, musíme sami mít nějakým způsobem jasno, kdo vlastně jsme my a kdo nás reprezentuje. Protože pokud se začnou odehrávat procesy v alternativní straně, které popisuje ten poslední článek, nikdo nás nebude brát vážně a my sami sebe přestaneme brát vážně, protože si uvědomíme, že nelze se nikdy na nikoho spolehnout jako na skutečného zástupce alternativy. Jediné, čeho se dočkáte, jsou lidé, kteří jsou plní zášti, kteří jsou plní žluči, kteří nadávají, plivají, nervově se hroutí v přímých přenosech, až z toho onemocní na několik dnů a tak dále. To znamená, to je společnost, která je brutálním způsobem nemocná. A ta nemoc vychází z dlouhodobě rozvíjených procesů, procesů zejména na první prioritě, kdy výchova nové generace se překlápí do již dospělých lidí,
kteří jdou volit ty nové strany, takzvaně liberální, progresivistické. A ta stará generace, která ještě byla vychována za minulých režimů, nejenom tedy v České republice, ale i v dalších zemích východního bloku, tak zkrátka tyto generace vymírají. A tím je daný onen objektivní proces. A jedním z těch procesů je, že ona pokrytečnost nebo pokrytectví se bude více a více dotýkat i výsledků voleb, to znamená plebiscitu. Ve chvíli, kdy bude zvolen váš kandidát, bude to demokracie, bude to správné. A všichni to musí respektovat. Ve chvíli, kdy bude zvolen někdo, kdo byl protikandidát, s tím nesouhlasíte, budete a začnete zpochybňovat demokracii, začnete svolávat demonstrace do ulic, začnete nerespektovat výsledky demokratických voleb a budete volat po procesech, které nemají s demokracií naprosto nic společného. Stav takové společnosti je stav umírajícího zvířete, které leží v koutě, které kope, ale nemůže nic dalšího dělat. Takže, jak říkám, zvolení pana doktora Křečka je taková ta malá radost na tom obrovském hnoji toho hnisu, který vybublává v celé společnosti. A my se budeme muset jakoby připravovat na nějaké další procesy, to znamená na věci, jakým způsobem se vyrovnat s tím, že není kádru, o které bychom se mohli opřít. To znamená, je to jako, když nemáte nohu, nebo jste chromí a nemáte se o koho opřít. Musíte sami se naučit chodit bez cizí pomoci, protože nikdo ostatní nebo nikdo jiný, nikdo další vám nepomůže. A v rámci těch procesů, které se blíží v Evropě, se pouze ukazuje, že z těch objemů politických nabídek, ze kterých by se dalo vybírat ve smyslu ochrany a obrany národních tezí a zájmů, je tak málo důvěryhodných figur, že když se jedna, dvě nebo tři najdou, tak na ně bude vyvíjen takový tlak, že buď budou zkorumpovány, anebo se jim stane nehoda. Takový bude výsledek, pakliže nějací takový kádři se najdou. A tohleto jako je ten hlavní vzkaz dnešního prvního segmentu. To je to vlastně, v čem se jakoby lišíme od všech předchozích pořadů. To, co je důležité vlastně dneska říct, dneska jak to vyslat našim posluchačům. Protože ve chvíli, kdy společnost začíná reagovat způsobem, že přestává respektovat výsledky voleb, začíná fašizace ve společnosti. A v centru této fašizace jsou spolky, které jsou financované nejenom ze zahraničních zdrojů, ale i ze státních zdrojů, od různých nadací, které čerpají ze státních evropských zdrojů. A zkrátka jedná se potom v tom případě již o objektivní proces. Takže společnost stojí před velkými změnami a ty změny nebudou nějakým způsobem krásné a nebudou pozitivní. Proto my musíme se snažit o ochranu onoho vnitřního kruhu rodiny a i minimálně tedy onoho symbolického kruhu jakési alternativy. To znamená, aby do ní nepronikaly různé živly, které se infiltrují a jenom se takzvaně zaštiťují alternativou a vlastenectví. A potom se ukazují ve skutečnosti pravé barvy ve chvíli, když se dostanou do poslanecké sněmovny a podobně. Takže já bych tady to uzavřel, předal bych ti slovo, Vítku, dej tomu nějaký další komentář a pustíme se do dalšího tématu.
Já bych chtěl jenom doplnit jednu poznámku, nebo respektive dvě poznámky. A první z těchto poznámek je ta, že na alternativě se snažíme přinášet i protiklad vůči tomu hnisu, řekněme hnilobě, která prostupuje českou společností a nejenom českou společností, a přinášet lidem, byť je to samozřejmě do určité míry, může to někdo vnímat jako naivitu, určitou porci naivitu, ale přece jenom nějaké světlo na konci tunelu, nějakou tu naději, pozitivní náhled, optimismus v určité míře samozřejmě, jakým způsobem je to možné, a proto se k nám lidé rádi vracejí na Svobodný vysílač, kdy se snažíme přinášet to světlo a nějakým způsobem lidi motivovat a stimulovat k tomu, že všechno, co děláme, má smysl a má to určitý řád a směr, kterým se snažíme vydávat a jak si stimulovat a motivovat i další lidi, kteří mají jenom trošku chuť přemýšlet k tomu, aby třeba začali přemýšlet, co je na tomto systému špatně, a přidávali se k nám, a proto má náš pořád nejenom ten páteční, a zhruba za celý večer máme 30 až 35 tisíc posluchačů i plus samozřejmě archivní záznamy, takže jdeme nahoru a je to velmi dobře. Další respektive poznámka k doktoru Stanislavu Křečkovi je asi taková, že on se už nechal slyšet a myslím si, že to je vnímané velmi pozitivně i z našich řad, hlavně z alternativních řad, že bude snižovat počet právníků věnující se lidskoprávní agendě, protože úřad musí vyslyšet podle doktora Stanislava Křečka ty signály, které na ně lidé směrují, které lidé chtějí, a nikoli ty věci, které zajímá samotný úřad. Čímž myslel doktorku Šabatovou, která právě preferovala, akcentovala tu lidskoprávní agendu nad ostatními záležitostmi. To znamená, jak si zastání většiny, nikoli diktaturu a akcentování jakýchsi vágních práv menšin, a ty jak si předrazovat před tu agendu, která trápí většinu, většinové společnosti, majoritní společnosti. Takže to je potřeba přičíst k dobru také k tomu, co doktor Křeček už stihl za ten den vyslat, jakýsi signál, kterým se bude upírat. Doufejme, že se to bude znásobovat a že jeho kroky budou opravdu perfektní. No a půjdeme na další téma. Já jsem zatím se mě doneslo jenom ta druhá část ohledně Nely Liskové, která má být vyloučena z Národní domobrany v sobotu, to znamená zítra, kdy se má konat setkání nebo konference, sjezd, jak jsem to četl v tom článku, velitelů Národní domobrany, jednotlivých velitelů, zejména českých velitelů. A tady má dojít k vyřazení, respektive k vyloučení Nely Liskové, jedné ze spoluzakladatelek Národní domobrany. Ještě jsem si to pořádně nenastudoval, nepřečetl, ale já bych tě, VK, poprosil o komentář a jako vývoj celé té akce, o čem to má být. No tak ten vývoj zkrátka popisuje jenom skutečnost, že uvnitř SPD si začínají jednotliví politici a konkrétně poslanci vnímat a uvědomovat, že politika, kterou v posledních mnoha měsících, můžeme mluvit o posledním roce a půl, nebo buďme ještě přesnější, to je mnohem delší doba, to je od konce roku 2017. No to už je dva roky a kus. To znamená, ta politika se úplně odloučila od prosazování oné opoziční alternativní scény, protože začínají se už dlouhodobě ukazovat kroky, které jakoby naznačují, že SPD se chce za každou cenu přiblížit mainstreamu, aby nabrala více mainstreamových voličů, aby měla větší výsledky. Já nevím, kdo s tímhletím nápadem uvnitř SPD přišel, protože je to samozřejmě nesmysl, je to utopie a navíc je to sebevražda. Není možné, SPD nemá možnost získat víc než 10% kvůli tomu, že je to objektivně vyloučené. Je to úplně stejné, jako kdybyste chtěli, aby se králík dožil a dorostl do pozice slona tím, že ho budete víc cpát a krmit. To samé je snaha SPD přilákat mainstreamové voliče, aby měla víc procent. Já nevím, někdo by to měl vysvětlit vedení předsednictvu SPD, že tenhle ten nápad je sebevražedný a výsledkem jsou kolabující preference a odchod příznivců SPD. A samozřejmě, že můžete křičet, a Tomio Okamura křičí neustále, že jsou výsledky průzkumu jsou manipulované od jedné agentury, od druhé, všechny prostě jsou manipulované. Já s tím souhlasím. Agentury skutečně manipulují a dělají si výsledky podle sebe, konec konců
průzkumy v roce 2017 před volbami ukázaly, že SPD by měla mít nějaký, já nevím, nějakých 6%, nebo dokonce některé ukazovaly 4%, nakonec SPD měla 10%. Bylo jasné, že to je všechno zmanipulované, že teď, nyní momentálně o necelé 3 roky později, jsme úplně v jiné situaci. A proč? Z jakého důvodu? No, protože můžeme se dívat na to jako na objektivní proces, který je na celé planetě, nebo to není přesné. Říkejme v celé západní civilizaci. I jak tedy na evropské straně Atlantiku, tak i v Americe, v Severní Americe. To, že získali strany tzv. Alternativní okolo roku 2017 takové dobré výsledky a konec konců i tady v Německu, potom AFD, když byly volby, tak to bylo kvůli tomu, že to bylo součástí objektivního procesu, kdy část společnosti se vzbouřila a začala se chtít vracet k národním hodnotám, k národním tezím, to znamená volby ve Spojených státech 2016, prezidentské volby a vítězství Donalda Trumpa, to pouze potvrdilo. To znamená, to bylo jako, nebo předurčilo, bych spíš řekl, předurčilo. Přičemž úplně tím hlavním spouštěcím signálem byl Brexit v červnu 2016. Potom v listopadu Donald Trump a potom 2017 volby v České republice. To znamená, není to izolovaný proces jenom v České republice nebo ohraničený na Českou republiku, ale nasunování alternativních stran do poslaneckých lavic byl tedy nastartovaný najednou jakoby objektivně v celé Evropě i v Severní Americe. A proč v Severní Americe? Tam přece žádná migrační vlna nebyla. Taková ta, která byla v roce 2015 v Evropě. Že čím to bylo způsobeno? Co se stalo? Najednou. Protože zcela chybně je vzestup alternativních stran v Evropě dávaný do souladu s migrační vlnou 2015. Jenže stejné procesy proběhly ve Spojených státech, kde žádná migrační vlna nebyla. Takže to musí mít jiný společný faktor, jiný jmenovatel. No a jaký to je jmenovatel? No a je to objektivní proces. Znamená, ve společnosti se vytváří něco, čemu se říká teze a antiteze. To znamená snaha o vytvoření syntézy, to znamená syntetického výsledku globálního procesu řízení. No a ten dnešní článek to pouze potvrzuje. Pokud jste tomu teď nerozuměli, co jsem právě chtěl říct, tak já to vezmu úplně polopaticky. Ve společnosti se zkrátka ukázalo, že procesy globalizace nebudou tolerovány určitou částí společnosti. To znamená liberalizace trhu, liberalizace kultury, nasunování migrantů, nebudou tolerovány, řekněme, přenosy národních práv na vyšší globální struktury a globální celky. Zkrátka mnoho těchto věcí, které vedou k takzvanému ukotvení nového světového řádu, že nebudou akceptovány poměrně velkou skupinou obyvatel. Co s tím? Pokud by se to nezačalo řešit, pokud by globalisté toto nezačali řešit způsobem, jakým začali, tak by došlo k povstání, k revoluci, k občanským válkám, které by zničily všechny procesy řízení. To nesmělo být připuštěno. A tak byl nastaven onen proces řízení, který najednou se okopíroval do celé západní společnosti i do Spojených států. A ten proces v podstatě udělal to, že se najednou objevily takzvané alternativní strany, které začaly napalovat stovky tisíc a miliony, když to vezmeme v úhrnu, voličů. Alternativních, národních, vlasteneckých i z těch nejpravicovějších částí, řekněme, onoho volebního elektorátu. Zkrátka,
najednou se jakoby v uvozovkách stal zázrak a alternativní strany nebo strana se najednou dostala do parlamentu a měla své poslance. Stalo se to tady v Německu, AFD, všichni překvapení, co se to stalo. SPD se dostala v České republice 10%, co se to stalo. Trump vyhrál prezidentské volby. Co se to stalo? No a tady tu otázku si kladli nejenom mainstreamová média, ale i samozřejmě voliči alternativy, kteří měli velkou radost. Ale najednou se ukazuje, že ty strany, ti prezidenti, že vůbec žádní alternativci vůbec nejsou, ani zamák, dokonce ani co by se za nehet vešlo. Že jejich úkolem bylo natáhnout budoucí revolucionáře, budoucí povstalce, kteří jinak by se radikalizovali. Globalisté se snažili tedy podchytit radikální kádry, podchytit alternativce a zglajšaltovat je a nasunout je do stran, které si budou říkat alternativní, ale ve skutečnosti to budou harpie. Budou parazitovat a týt a pít krev alternativ. Budou se okamžitě po vstupu do parlamentu mainstreamizovat nejprve skrytě a potom otevřeně. Potom už je to vůbec ani nebude trápit, že jsou odhalováni, bude jim to úplně jedno. Budou již ukotvení, budou se cítit ukotvení. Pokud se myslíte, že mluvím o SPD nebo jenom o SPD, tak jste na omylu. Teď zrovna mluvím o AFD. Aha, a ono se řekne, aha, no jenže ono je to stejné. A nemluvím jenom o AFD, mluvím i o Marine Le Pen, o jejím hnutí. To samé. To znamená, ano, alternativní voliči byli uneseni, jejich hlasy byly uneseni. Proto se nemůžete divit, že dochází k procesům, ke kterým dochází. Já se omlouvám, Vítku, já nemám sil mluvit o tom článku, protože když jsem ho psal, tak mi z něho bylo úplně prostě špatně. To, co se nám dostalo do redakce, to pouze ukazuje na to, že už není naděje de facto na nějakou skutečnou změnu. Pokud budete očekávat změnu skrze politiky, jejíž jediným cílem je zkrátka podchycovat národnostní a vlastenecké projevy a hnutí a skupiny lidí ve společnosti a takzvaně zorganizovat a zarámovat do bezpečnostního rámce, aby se nijak dále neradikalizovali. Začalo to tím, když 5 dní před volbami SPD vyhodilo ze svých řad vlastence, pana Kopala. To byl první signál. Já jsem byl první, který na to upozornil. A víte, jakého vděku se mi potom dostal a dostává od té doby. Takže výsledek potom je takový, že přestáváte mít úplně chuť dělat alternativu, psát články. A to z toho důvodu, že když se vám potom dostanou informace o tom, že se chystají procesy na odvolání a vyloučení takové vlastenkyně, jakou je Nela Lisková z domobrany. Když se poslanci strany alternativní podepisují pod spolunávrhy zákonu pana Hamáčka, tak nevím. Obrovská chyba nastala, byla to neprůhlednost, neprozřetelnost ze strany voličů, ale také samozřejmě ze strany alternativy, protože také jsme věřili tomu, že všechny tyto procesy budou křišťálově čisté, budou průzračné, ale bohužel nejsou. To znamená, ta objektivita těch voleb, kdy se dostali v tolika zemí,
okolo roku 2016-2017 najednou do parlamentu ve všech západních zemích a ve Spojených státech figury a politické strany, které najednou byly alternativy. Tak to bylo jenom kvůli tomu, že jejich účelem byl v podstatě ten úkol, aby pohltili vzrůstající nespokojenost ve společnosti do orámovaného a ohraničeného a hlavně zmanažovatelného rámce, aby nedošlo k destrukci procesu, k vypuknutí povstání, pouliční nepokojů, revolucí a tak dále. Proto bylo nutné vytvořit alternativní strany. Proto bylo nutné je zafinancovat. Proto Marine Le Pen dostala obrovské peníze na své volby. Proto se neustále dostávají do SPD kádři a odborníci z ČSSD a z TOP 09 a z ODS, kteří mají okamžitě, jakmile se SPD dostala do sněmovny, okamžitě tu stranu neutralizovat od jakýchkoliv pronárodních a v uvozovkách velice extremistických projevů a názorů. Proto musel být pan Lubomír Volný, musel být ukončen, protože příliš vyrůstal v regionu, přerůstal by přes hlavu pražského vedení a jejich Gleichschaltu. Proto musely být všechny regionální buňky přemodelovány a musely být převoleny jednotlivá vedení. Z tohoto důvodu. My jsme na to upozorňovali celou dobu. Tohle to je výsledek. Samozřejmě, že si za to dostáváme za to jenom plivance a kopance, vztek a nadávky v pravidelných pondělních pořadech na jednom nejmenovaném rádiu. Jednou bych si velice rád promluvil se zmíněným panem redaktorem. Aspoň takhle na dálku. Kdyby měl odvahu k tomu si vyříkat to, co by měla, co měla, co slibovala SPD v roce 2017. Mám to nahrané. Všechna videa Tomia Okamury, všechny jeho výroky, zdokumentované kompletně, všechny svodky na všechny představitele SPD máme zpracované. Úplně všechny. Chystám se to knižně publikovat. No, ale teď prosím vás, zase se mě neptejte, kdy to bude. Výhledově, protože není čas. Ale zkrátka z téhle chvíli a v tomhletom okamžiku, když vidíte, že ten zbytek těch vlastenců, ten zbytek těch národovců je likvidován, aby strana se zglajkšaltovala, aby z králíka byl vypasený slon. I když to nejde, i když je to nesmysl, je to utopie. Tak ano, budete do toho králíka rvát tolik nestravitelných obsahů, až ten králík tak bude tak nabobtnalej a pořád to nebude stačit, až praskne a chcípne. A nedostane se do parlamentu po příštích volbách. A bude to globalisty, bude je to bolet? Ne, protože účel bude splněn. Alternativní voliči přestanou být alternativní, protože si řeknou, tu stranu, kterou jsme volili minule, ta nás zklamala, nemá to smysl, už k volbám chodit nebudeme a nebudeme se o nic aktivisticky usilovat. Skočíme do té řeky jako ten špalek a necháme se nést. No a to je všechno to, o co usilují globalčiky. Tím vznikne totiž ta zvaná syntéza. Smír, sjednocení, splynutí. Čili teze, antiteze, syntéza. A já nevěřím, a skoro se mi nechce věřit, že jsme všichni toho součást, tohoto procesu, syntézy, teď v této chvíli, momenta. Takže máme 20 hodin přesně, Vítku, dáme si teď přestávku nějakých 6-7 minut a po přestávce se pustíme na další aktuální témata z domova i ze světa. Co říkáš?
Ano, VK, určitě čekají nás tři témata, takže budeme muset lehce zkrátit týkající se zahraniční agendy. Já jenom připomenu, že pokud by k nějaké podobné konfrontaci mělo dojít, anebo k rozhovoru, tak by se odehrávalo určitě u nás na Svobodném vysílači, protože nikdo určitě nemá chuť zvyšovat jaksi popularitu jistého subjektu, takže by se to odehrávalo u nás, protože u nás dostává prostor jak jedna, tak i druhá strana, nejenom Marek Obrtel, který u nás vystoupil tuším před minulý nebo minulý týden, tak i doktor Ivan David v jiném studiu samozřejmě než mém, ten u nás také vystoupil, to znamená u nás na Svobodném vysílači dostávají slovo obě strany a opravdu se toho nebojíme, ale já si myslím, že k tomu opravdu u nás nedojde, takže to jenom na margo té jaksi nepřímé výzvy tvojí VK. Ale budeme pokračovat dál tady po písničce, vrhneme se na další témata. Posloucháte Svobodný vysílač, naším hostem je šéfredaktor alternativního zpravodajského portálu Aeronet.cz, pan VK. Od mikrofonu vás zdraví Vítek spolu s Petrem Václavem ze studia Midgard. Zdravím vás všechny, krásný večer vám přejeme a po písničce pokračujeme dál. Hezký večer. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak jsme tady opět zpátky po písničce a já jenom chci říct si tedy, Vítku, pane VK, jste už na chystaní? Já jsem tady, Petře. Ano, já tě slyším. Ano, já mám tři účastníky ze tří, už funí, už je tady, přiběh celý funící, ano. Tak jo, pánové, je to vaše. Novel koronavirus 2019 NOCV čelí podezření, že může jít o prototyp biotechnologické zbraně zaměřené prioritně na čínské muže, rozumějí čínské vojáky. Potvrzuje to studie 6 výzkumníků publikovaný na serveru americké biotechnologické laboratoře Cold Spring Harbor Laboratory v New Yorku. Podle slovenského lékaře mechanika viru vyvolává v plicích nemoc ARDS, která vede k ukončování procesu okysličování krve a ke smrti. Britský ministr obrany už v roce 1997 předpověděl, že některé patogeny a viry by šly použít pro vyhlazení celých specifických ras a etnik. Jaké jsou VK detaily nebo co vyplývá z těchto všech výzkumů? Já vím, že ty jsi tady už i minulý týden ve 2. a 3. hodině, co jsi naznačoval, co se právě týkalo tohoto článku připravovaného, který vyšel v neděli, tak co z toho víme, nebo co z toho můžeme vyvodit? No, vyvodit z toho můžeme mnoho věcí. Především to, že když se podíváte na onen mediální narrativ, to znamená ten způsob stylu té mluvy, jakým je celá situace ohledně nákazy v Číně vysvětlována, tak určitá, řekněme, příběhová linka zůstává skryta hlavnímu mainstreamovému proudu, to znamená mainstreamovým médiím. A to je ona podivnost, kdy vycházejí na renomovaných, zdůrazňuje, na renomovaných vědeckých a laboratorních serverech vycházejí studie, které publikují a uveřejňují naprosto alarmující zjištění. To znamená, že bylo zjištěno, když to jenom velice, velice zjednoduší ten popis, bylo zjištěno, že koronavirus se nejlépe rozmnožuje a šíří a tím pádem způsobuje v plicích onu dušnost až po tomu zadušení kompletně právě v těle čínských mužů, konkrétně v jejich plicích. A specificky asijských mužů, to znamená, bylo uvedeno Asian males, to znamená asijských mužů, no ale z charakterově přesně nastavených na čínské muže. No, čím je to tak specifické? Proč ne čínské ženy? Proč ne třeba, nevím, africké muže nebo africké ženy? Proč zrovna na asijské muže? No, protože jedna z těch možností, a to napadne leckoho samozřejmě, je, že to je zamířeno a namířeno jako moderní, ultra sofistikovaná
biologická zbraň proti čínské armádě. No, tahle ta teorie je samozřejmě strašně divoká, nicméně způsob, jakým na straně druhé Čína neuvěřitelným způsobem tají a zkresluje údaje o počtu nemocných a údaje o počtu mrtvých, co jsme probírali minulý týden, tak ono to nedává smysl a nedává to jakoby nějaký logický obraz. Kdyby totiž Čína chtěla ukázat, že je nějaký velký problém, tak by neměla důvod ta čísla skrývat. Naopak by je publikovala, aby získala větší pomoc z zahraničí, to znamená, Čína by neměla žádný důvod zmenšovat, zkreslovat čísla. To je totiž kontraproduktivní. Čína funguje a myslí a přemýšlí strategicky a Číně je naprosto jasné, že pokud bude vypadat a bude vykreslována jako oběť nějaké velké nemoci, tak získá především velikou přízeň a veliké sympatie v západním světě, což následně pomůže čínskému obchodu, čínskému biznesu. Číňani se na to dívají tady tím způsobem, to znamená, oni se na to dívají strategicky, strategického hlediska. To znamená, není důvod pro nějaké tajní čísel. Pokud by skutečně se jednalo o náhodně vzniknutý virus, který náhodně začal zkrátka zabíjet lidi. A ono se to neděje. Tedy ne to zabíjení nebo umírání lidí, to se děje, ale neděje se to, co by se očekávalo od čínské vlády. Naopak čínská vláda všechna čísla důsledně cenzuruje, zmenšuje je, umenšuje je a v podstatě říká, jako, že všechno je kontrolované, všechno je manažované. A nakonec se ukazuje, že v čínských městech bylo vyhlášeno stané právo. To je ten článek, no, vyšel teď na jednom ze serverů. Já jsem ještě neměl čas se na to dívat a prověřovat ty informace, jestli to není hoax a nějaká dezinformace, ale to ne. To zkrátka ve chvíli, kdy vyhlašujete karanténu nad 11 milionovým městem a když zkreslujete čísla, oficiální čísla, na čemž vás nachytá společnost Tencent, která omylem zobrazí na nějakých 16 hodin pravá skutečná čísla, tak to znamená, že se něco stalo. Stal se průser. A nebo se stal útok. A teď, jaký je rozdíl mezi průserem a útokem? Průser by znamenalo, že ten virus unikl z nějaké čínské laboratoře ve Wuhanu. Z vládní čínské laboratoře. To znamená nějaká forma virusu, bojového viru a tak dále. To znamená inner fault, nebo vnitřní chyba. A to jako je jedna spekulace, která je velice populární na americké alternativě, zdůrazňuje. Alex Jones na ní úplně ujíždí. Potom je ruská alternativa a dokonce i ta čínská, i když ta je hodně zvláštním způsobem pronárodně provládně a tak různě tak jako řízená, tu nemůžeme brát moc vážně. Ale především ruská alternativa se dívá na to, že to nebyl průser, ale byl to útok proti Číně. To znamená použití bojového viru proti Číně, která teď v podstatě neví, co dělat a čínská armáda nechce ukázat slabost, že existuje zbraň, proti které čínská armáda je bezmocná. Biologická zbraň koronavirus. Proto všechna média zmenšují údaje o výkonu této zbraně. Stejně jako termonukleární bomba má výkon, tak i bojový virus této třídy, zvaná třída K, jako killer, ale to znamená virus třídy K, bojový virus má také výkon. No, výkon mrtvých a nakažený. Rychlost. To znamená, co to znamená, kdyby vyšla ven skutečná čísla? Nepřítel by se dověděl, jaký byl výsledek odpálení
nálože. Jaký efekt, zničující efekt má nebo měl biologický úder. A tím, že se nepřítel nedozví ta čísla správná, že jsou manažovaná, jsou zmenšovaná, tím čínská armáda může sledovat to, aby se nepřítel nedozvěděl, jak brutálně účinný úder to byl. No a jestli se ptáte, ke které této variantě, já se přikláním, jestli to byl průser čínské laboratoře, anebo útok, já se přikláním k tomu druhé. Protože to dává naprosto logický smysl. Ve všech ohledech. Totálně, naprosto. Dokonale. Proč nevěřím té první variantě? No protože za prvé pravděpodobnost úniku, nějaký mishandling, to znamená, že někdo něco špatně udělal, je vysoce nepravděpodobné, protože ty laboratoře, ta národní laboratoř pro výzkum čínské vlády ve Wuhanu je nejvyššího stupně zabezpečení. To znamená, tam, když dojde k problému, tak jsou tam další stupně kontroly, než se dostane přes všechny výstupní dezinfekční kontroly, znamená, to nejde vynést, to nejde. A i kdyby byl někdo nakažen, tak ty laboratoře na ty konkrétní kmeny těch virů, které tam mají, tak mají vyrobené protilátky. A na ty, na které nemají vyrobené protilátky, tak tady v těch laboratořích je speciální regulace, že se nesmí těch látek dotýkat. A všechno provádí vlastně v uzavřeném skleníku, to je ta kopka, taková ta prosklená, všechno pomocí joysticků, pomocí robotických rukou. To znamená, vůbec se jich nedotkne onen laboratorní technik v nějaké kombinéze rukavice, mám vůbec nic. To znamená, že by to uniklo z národní biologické laboratoře ve Wuhanu, je naprosto směšně minimální. To je prostě něco, co můžete úplně skoro téměř vyloučit. Ale bojový útok, který proběhl, Čína zjistila, co se stalo, jaká je rychlost šíření, a proto okamžitě karanténa, 11 milionů lidí ve Wuhanu uzavřených, armáda, všechno, a Čína zmenšuje čísla způsobem, že to je neskutečné, že to je neuvěřitelné. Proč? No, všechno s jedním jediným účelem. Neposkytnout útočníkovi informace o tom, jak útok dopadl. Jaká byla účinnost. Protože kdyby se to nepřítel dozvěděl, tak by mohl takové útoky začít používat plánovaně úplně na celou Čínu v rámci chystané, samozřejmě strategicky chystané do budoucna války jako takové. To znamená, že Číňané teď v podstatě, podle mého názoru, poznali, že nemusí být na jejich zemi zaútočeno jenom termonukleárními zbraněmi nebo jenom raketami z amerických lodí nebo vojáky vysazenými na pevninu, ale že je možné zaútočit biologickými zbraněmi, které útočí především a zejména na plíce čínských mužů. Rovná se čínských vojáků. V tom je ten článek převratný. Ta zjištění této šestice lékařů z americké laboratoře je převratná. Protože to ukazuje, že ten koronavirus má charakter, má operační náboj pro použití jako takzvaný bojový virus. Naprosto dokonalý. To musí dojít i člověku, který se o toto nezajímá. Že tam je logická linka, logická souvislost. Normální, když máte normální chřipku, virus, no tak ten napadá muže, ženy, děti, takzvaně indiskriminačně, zkrátka pobíjí, nepobíjí, ale v uvozovkách onemocní úplně všichni, ale tenhle ten virus zkrátka se speciálně zaměřuje na plíce za prvé mužů a za druhé asijských mužů. Pouze
na základě těchto dvou kombinací. A tady to zjištění zkrátka vyvolává rozhodně značná podezření, protože v souvislosti s tím, že víme, že Čína falšuje čísla nemocných a mrtvých, tak to otevírá právě ten spekulovaný obrázek z ruské alternativy, že Čína de facto tají válečný čin nebo válečný akt nepřítele, který zaútočil a který teď sleduje, jaký účinek na nepříteli bude tato bomba v uvozovkách, protože nevíme samozřejmě, jaký byl charakter použití, pokud byl tedy vůbec nějaký, ale pokud byl, tak jaký byl charakter, tak sleduje teď ten účinek, ten výsledek. A jediným úkolem čínské vlády, čínské armády a čínských tajných služeb a především také čínské cenzury, na to nesmíme zapomínat, tak jediným jejich úkolem společně je potlačit všechna skutečná pravdivá čísla účinnosti této zbraně a tohoto útoku. No a tohleto všechno dohromady opravdu dává smysl. Proč najednou Čína, která by to mohla využít, proč to všechno tají, proč se zkreslují čísla, že najednou se objeví obrovská čísla, potom jsou zase zrušená, jsou vynulována a zase zmenšena. A proč najednou vědci v laboratoři objevují tady tu neuvěřitelnou souvislost, že virus útočí hlavně na plíce čínských, respektive asijských mužů. Takže tohle to všechno vykresluje obrázek. Je to taková ta skládačka, ta mozaika, že když si dáte jednotlivé části té mozaiky dohromady, najednou vám to vytvoří komplexní obraz. Takže je to rozhodně zásadní informace, zásadní zjištění, ten článek si určitě přečtěte, pokud jste nečetli, a budeme samozřejmě sledovat situaci, která je v Číně, ale všimněte si, nic se nemění. Ten virus se stále šíří a Čína neustále mlží a přiznává nárůst, ale ten nárůst je pořád 10 až 80 násobně zmenšený oproti skutečnosti. To znamená, že dneska, když Čína hlásí 1460 mrtvých, tak ono jich bylo minulý týden 25 tisíc mrtvých podle těch odtajněných čísel, které se tam objevily na nějakých 16. Kolik jich je teď? 30, 40, 50 tisíc mrtvých? No ano, pokud by to tak bylo, tak to už je zbraň hromadného ničení, ten virus. Chápete? To už by oni nemůžou uveřejnit oficiální čísla, dámy a pánové. Protože když umře 1600 lidí, když budou tvrdit, že 1600 lidí za dva týdny zhruba, nebo tři týdny za tu dobu, co to trvá, že zemřelo, no tak je to nemoc, se řekne, je to někde na pohraní, na rozhraní, na pokraji jako pandemie, tak ano, řekne se, je to nemoc. Ale ve chvíli, když by vypukla tahle ta čísla, když by se dostala na veřejnost tyto house numera, no tak by někdo mohl říct, pro boha, tohle to už nejsou čísla pandemie. To je následek úderu zbraní hromadného ničení. Když jeden virus zabije třeba 50, 70 tisíc lidí. Takže tohleto by mělo úplně jiný přesah, i bezpečnostní přesah, o mediálním se už vůbec ani nebavíme. A zjevně zkrátka by to ukázalo by to jednu zásadní věc, že Čína je zranitelná. Čína je slabá. Z hlediska čínských generálů je to šok. A byl by to šok. Protože Čína se snaží držet krok, vyvíjí zbraně, vrhla obrovské peníze za posledních 20-30 let do toho, aby se dostala tam, kde je, ale v jedné věci se Čína nemůže rovnat Západu a především americkým laboratořím ve vývoji bojových virů. Protože v tom mají Američané a konec konců Sovětský svaz nebo teď jako Rusko, jsou dvě země, které mají největší zkušenosti, ale Čína ne.
a nikdy tyto zbraně nevyvíjel. To znamená, že Čína by musela přiznat, že je sice jadernou velmocí, to znamená, disponuje termonukleární silou, je konvenční velmocí, má největší armádu, ale nedisponuje naprosto žádnými účinnými biologickými zbraněmi. Všichni se tváří, že jsou zakázané, že se nesmí vyrábět, že nikdo je nemá. Samozřejmě to je iluze pro veřejnost. Všechny velmoce mají biologické zbraně jako takzvané the last resort weapons. To znamená zbraně posledního použití, když už všechno selže. A v této chvíli, co se odehrává v Číně, opravdu, i když je to samozřejmě stále, musíme zdůraznit, jako nepodložená spekulace, tak rozhodně dává smysl a rozhodně by se lidé nad ní měli zamyslet. Protože chování Číny přesně odpovídá krokům, jaké by přijala jakákoliv vláda, pokud by byla přistihnuta takzvaně v nedbalkách a že není připravená, a že je skutečně v nějaké chvíli, v nějaké věci zranitelná, proti které se nedokáže vůbec brát. Takže v tomhle tom je to zásadní ten článek, pokud jste ho načetli, tak se přečtěte, no a pustíme se do dalšího tématu. Pentagon neochotně přiznává, že už 100 amerických vojáků bylo diagnostikováno s TBI, to znamená traumatickým poškozením mozku po raketovém útoku iránské armády na americkou základnu v Iráku počátkem ledna tohoto roku. Proč Američané tají tak vysoký počet zraněných vojáků a co se jim vlastně stalo? Popis diagnózy odpovídá zraněním z tlakové vlny po explozi hlavice rakety, ale to by potom zranilo vojáky na celém těle a ne pouze na hlavě. Pentagon záměrně, nebo řekněme zřejmě zakrývá průběh celého tohoto útoku, mluví pouze o silném otřesu mozku amerických vojáků. Co konkrétně se vlastně stalo americkým vojákům během tohoto útoku VK a proč vlastně americká armáda tají tyto důsledky, když útočníkem byla iránská armáda, tedy nepřítel, jakou to má logiku? No a je to přesně ten samý důvod, jako teď před chvíli jsem říkal o Číně. Američané by totiž museli přiznat, že jsou zranitelní. A proto mlží. A proto mlží od samotného začátku. Vidíte, je to úplně stejné, jako v případě Číny a toho koronaviru. To znamená, Američané věděli, jsme zranitelní. Úplně nám jakoby zaskočil. A nejprve byly informace hned v první chvíli, že nedošlo k žádným zraněním amerických vojáků. A postupně začaly vyplouvat informace, že 10 vojáků má otřes mozku, potom jich bylo 25, potom 50 a už jich je přes 100. Otřes mozku. No, americká média, a mluvil o tom i Alex Jones, potvrzují, že skutečně se jedná o otřesy mozku, ti vojáci nejsou mrtví, opravdu teda byli dokonce vyfoceni, jak vystupují z letadla, potom je sanitky vezou do nemocnice v Marylandu a jakože prostě mají jako ovázaný hlavy a tohleto, zkrátka opravdu jako otřesy mozku. Kde k tomu došlo? A jak k tomu došlo? No, něco napovídají a odhalují fotky. Ty fotky jsou v tom článku a vidíte na nich prostě klasickou věc, kdy na místě všechny konstrukce, které mají vlastně nosníky, jsou tedy pevné, to znamená konstrukce, nosník, střecha, tak zůstaly stát. Jediné, co je schozeno, tak je vlnitý plech, to je jakoby jako schozené, jako rozhozené kolem. Vidíte tam převrácenou budku, takový domeček, jakoby obrácený, převrácený, jakoby od tlakové vlny. Podívejte se tam, je to v tom článku pěkně vidět. Je tam dokonce vidět něco, co vypadá jako stan nebo skladiště, které bylo pokryto plachtou, plachtovým. A když se na to podíváte, tak ten stan, ty jednotlivé rámy stojí, normálně stojí, jsou jenom nahnuté.
nejsou roztřískané po explozi, že by byly vytrhané, ne, jsou nahnuté. A střecha je stržená, nebo to je prostě roztrhaný. Tohle to neukazuje na úder po dopadu normálních raket, které mají klasickou konvenční trhavou nálož. Tohle to vypadá jako něco úplně jiného. A je to tlaková exploze, dámy a pánové. Naprosto typická tlaková exploze. A když se na to podíváte, tak si řeknete, no tlaková exploze, no ta je přece při každé explozi, při každém výbuchu, no to samozřejmě. Ale zabíjí jenom do nějaké vzdálenosti. Ale ohýbá a ničí a schazuje pletivo a tenhle ten lunit plech do nějaké vzdálenosti bez toho, aby někoho ta vlna zabila. To znamená, dámy a pánové, že to, co tam vidíte, je důkaz toho, že ty rakety, které byly vystřeleny z Iránu, neměly za úkol dopadnout na zem a zabít americké vojáky, ale pouze ukázat moc síly Iránu. Irán si uvědomil, já říkám zaplať pánbu, že nesmí zabít americké vojáky, protože to je přesně to, na co Pentagon čeká, aby byla kauza. Kauza, to znamená ukázka toho, že oni zabijí naše vojáky, oni nám vyhlásili válku a my teď jako Američané vyhlašujeme válku Irán za to, že na naší základně zabili naše vojáky. Irán si to uvědomil, ale nemohl dělat to, že by nedělal nic. Takže musel vystřelit rakety, musel je vyslat na americkou základnu. Ale nesměli ty rakety nikoho zabít. Co to znamená? No, je to taková ta princezna nebo chytrá horákyně, která je napůl oblečená, napůl neoblečená, napůl pěšky, napůl na kole. Zkrátka, ty rakety vybuchly v poměrně vysoké výšce nad úrovní základny. To znamená, exploze byla dostatečně mohutná, velká, aby zohýbala a strhala střechy a zohýbala všechny ty konstrukce, které tam jsou, ale neměla dost síly na to, aby zabila ty vojáky. No a víme přece, kdy došlo k tomuto útoku. V noci. No a co dělají vojáci, když jsou v noci? No tak kromě těch, kteří mají stráž, službu, tak spí, leží. No a když dojde k explozi vysoko nebo v určité výšce, vysoko nahoře na nebi, nebo na nebi ve vzduchu, řekněme nějakých 100 metrů vysoko, nebo 80 metrů vysoko, to znamená ne moc daleko, ani moc blízko, dojde k explozi, tak co se stane? No ta taková vlna rozbije střechu samozřejmě a má účinek i na ty ležící vojáky. No a ti vojáci, jak leží na těch postelích, tak s nima to bouchne o zem. No a to, že to s nima bouchne o zem, tak víte, že ti vojáci tam jsou na těch postelích na kavalcích nad sebou a jak to bouchne dolů, tak zkrátka ty postele slouží jako de facto opěrné body a ta rána je tak mohutná, když člověk spí, že dojde vlastně k otřesu mozku. Znamená, ten tlak působí ne na to tělo, to se nerozláme, nepoláme, nemáte zlámané kosti, ale ta tlaková vlna zkrátka účinkuje na vaši hlavu, způsobí vám to otřes mozku. A proto stovka, prosím vás, dámy a pánové, stovka amerických vojáků musela vyhledat lékařskou pomoc otřesem mozku. To je celý. Takže Američané nejenom byli vyškoleni a poučeni, že Irán umí zasáhnout americké cíle, ale byli navíc ještě zesměšněni. Protože se ukázalo, že úplně byli vyvedeni úplně z míry, zkrátka byli zasaženi způsobem, že všichni spali a po explozi zkrátka měli všichni otřesy mozku. A tady tím okamžikem bychom to mohli skončit a říct, a to je všechno, co k tomu můžeme říct. Jenže pozor,
To není celý příběh. Pravda je taková, že všechny americké základny v Iráku jsou chráněny protiraketovými systémy Patriot. Není to tak, že každá základna by měla svoji raketovou baterii, že tady je základna a hned vedle 20 metrů od ní stojí raketová baterie. Ne, ne, ne. V Iráku mají Američané celkem 4 baterie rozmístěné, ale dokážou pokrýt celý vzdušný prostor Iráku. Jo, to jenom pro ty dotazy, které přišly, že tam na té základně nebyly patrioty. No samozřejmě, že nebyly, protože v celém Iráku jsou jenom 4, ale pokrývají celý prostor Iráku, dokonce i část Jordánska a sousedního nahoře Sýrie. To znamená, to má obrovský dosah. A co je důležité v téhle věci? Že proti těm raketám, které jako museli ty jejich systémy vidět, ty patrioty vůbec nezasáhly. Pozor, nejde o to, že by je netrefili, kdyby byly vypáleny a použity. O to vůbec nejde. Jde o to, že vůbec nebyly aktivovány, že nikdo nevyvolal poplach. Vůbec nikdo nad celým Irákem. Podívejte se. Víte, jak Američané říkají, že jsou paranoidní, tohleto, že vyletí někde nějaký dron a oni už ho sestřelí, protože vidí úplně všechno. Myslíte si, že v Iráku je to jinak? Není to jinak. Tam jsou paranoidnější ještě, nebo paranoičtí ještě 10x více. Tam jim naprosto nic neuní. A přesto Iráncům se podařilo dopravit ty rakety normálně na americkou základnu a tam je odstřelit někde ve vzduchu, ve výšce. A americká protiraketová obrana proti tomu nic neudělala. Kdo se nad tím pozastavil, tak to byl komentář, který měl Paul Craig Roberts v tom pořadu, teď v polovině týdne. Alex Jones o tom, myslím, nemluvil vůbec. A já jsem o tom vlastně psal už v tom článku tohleto. A nikdo vlastně se nezamýšlí nad tím, řekněme z mainstreamových novinářů, proč ta protiraketová obrana v Iráku americká úplně selhala. Pakliže vůbec selhala. No dámy a pánové, důležité je to, že jak se ukazuje, někdo chtěl vyvolat v Iráku ducha minulosti a zopakovat si určitou variaci Tonkinského zálivu. To znamená obětovat americké vojáky, aby byla nalezena casus belli, zkrátka důvod pro útok na Irák. Tohleto dává smysl. To znamená, byly vypáleny rakety, které Američané spatřovali tak, že určitě dopadnou na americkou základnu a pozabijí tam desítky amerických vojáků. Na to bylo čekáno. Na to. Na ten okamžik. Aby mohli vyletět na CNN palcové titulky. Irán právě zavraždil 40 amerických vojáků. V tom okamžiku, vám říkám, dámy a pánové, v tom okamžiku by celá americká veřejnost vyletěla do ulic, křvala by na Trumpa a volala by po válce, po krvi proti Iránu. A Trump by blahosklonně vyšel a řekl by, vyhlašuji válku Iránu. Tohleto zkrátka bylo takhle připraveno. A nedošlo k tomu jenom kvůli tomu, že Irán si uvědomil, o co se jedná. Uvědomil si, co znamenalo a jaký byl hlavní důvod vraždy Kásima Sulejmány. Je to dobře, že to Iráncům došlo, iránskému velení, protože kdyby to byla pravda, že Sulejmání chystal něco proti Američanům, to je samozřejmě nesmysl, a kdyby chtěli Američané, tak by ho dávno dostali už před mnoha, mnoha lety a před 10 lety a 15 lety už by ho dávno oddělali, ale ne, on pro ně nepředstavoval žádné riziko, žádnou hrozbu. Zkrátka, kdyby chtěli, tak ho oddělají, ale oni ho oddělali právě teď. Proč ho oddělali? No, protože dochází jim čas a chtějí spustit válku proti Iránu. A hledají kauzu. Případ, aby mohli ukázat, že válka je oprávněná.
aby americký lid vyhnal do ulic všechny zastánce války a aby Pentagon jim mohl a Bílý dům mohl blahosklonně vyhovět. To znamená, z tohoto důvodu nebyly aktivovány protiraketové baterie, byly vypnuté a čekalo se na to, až iránské rakety zabijou americké vojáky na základě. Takhle to měli naplánované američtí jestřábě. Podle mého názoru, a nejenom podle mého, i podle názoru Paula Craiga Robertsa. Samozřejmě je to jenom spekulace, zase to není podložené ničím jiným, než se skládáním si některých faktů a fotodokumentace dohromady, jak to vypadá ta základna a fakta, která jsou okolo toho a vojáci s otřesy mozku a nikdo není zabitý a tak dále a tak dále. Tohle to všechno zkrátka vytváří obraz, kdy Íránci odhalili americký plán. Oni pochopili, že jediné, co Američané čekají a chtějí, je, aby ty íránské rakety zabily americké vojáky. A Írán věděl, že byl nasáčkován Američany do situace, kdy musí provést odvetu kvůli vlastním občanům v Íránu, kteří volali po krvi. Ale Írán to udělal tak, že vyslal signál, vzkaz, máme tu kapacitu, máme tu schopnost těch raket, ale my vaše vojáky nezabijeme. My jim jenom ukážeme, že ty naše rakety jsou přesné a že umí vybuchnout. No a ty otřesy mozku jsou pouze jenom potom takovou tou fackou té americké armádě. Americká armáda je teď zesměšněna. Američtí vojáci mají rozmácenou základnu, mají otřesy mozku, mají ofáčované hlavy, nikdo nebyl zabit. A americké protiraketové systémy vůbec nebyly schopné se aktivovat, když na Irák letěly iránské rakety. To znamená, všichni jsou tam za debily kompletně, celý Pentagon, od Trumpa až dolů k poslednímu důstojníkovi. Všichni komplet. To znamená, to byl majstrštyk. Od Iránu, naprostý majstrštyk. No a samozřejmě, že je to velká ztráta pro Írán, to je, myslím tedy, ztrátu Kasima Sulejmáního, ale ukazuje se, že minimálně tedy u nich mají velmi silné kádrové vedení a velení v Íránu, které není naivní, které se nenechá zatáhnout do války a to je něco, co se musí ocenit bez ohledu na víru, na kulturu. Pokud mají takovéhle konceptuální a řekněme strategické vnímání, tak mají dobrou vládu ve svém čele. Íránci jednoznačně. Takže takhle bych to ukončil a pustíme se ještě do jednoho posledního rychlého tématu. Skandál operace Rubicon pod vedením americké CIA a německé BND zasáhne i české ozbrojené síly. Pronajaté stíhačky Gripen C/D jsou prý totiž vybavené kryptovacími integrovanými obvody švýcarské firmy Crypto AG, která desítky let dodávala NATO a více jak 130 vládám a spojencům šifrovací zařízení se zadními vrátky na odposlech komunikace. Americká CIA z utajeného vlastnictví švýcarské Crypto AG odešla až v roce 2018 a švédská firma podobného jména odkoupila značku, ale i další asety. Američané sice řvali na Huawei, ale teď se ukazuje, že sami odposlouchávali desítky let své spojence. To je obrovský skandál. Rezonuje to VK nějak významně v amerických médiích nebo klasicky cenzura tichem, když se to nehodí? Ne, to nějak nerezonuje, tady ani tady v Německu, i když samozřejmě ta iniciativa tady jako vyšla odsud, protože ten článek, který vyšel ve Washington Post, tak vyšel ve spolupráci tady s německými médii, které také jako investigativně do toho vrtali, ale především je dobré se dívat, jak se to odehrává třeba v České republice. Tam je ticho po pěšině. Já jsem si nevšiml, že by třeba Česká televize dělala nějaké speciály nebo nějaké velké monster pořady o tom, jak Američané, no a kolik, jak dlouho, počítejme to správně, od roku 69, no, tak to máme kolik, 50 let, je to tak, počítám to dobře, 50, no, špehovali spojence, kompletně, 50 let, dámy a pánové.
A nemluvíme jenom o spojencích ve smyslu, já nevím, řekněme, v civilní rovině nebo v civilním sektoru, ale i spojence v rámci Severoatlantické aliance. Protože ta společnost Crypto AG dodávala technologické obvody a šifrovací a kryptovací čipy i armádám jednotlivých členských států Severoatlantické aliance. No a jak se nám podařilo zjistit, tedy díky našemu kolegovi zdroji z vysokých kruhů, bych to řekl takhle kulantně, tak právě i v českých gripenech, a to je taková ta perlička, to je taková ta ťavka, se nacházejí právě kryptovací čipy společnosti Crypto AG, které jsou z největší pravděpodobností také kompromitované, takže také je možné odposlouchávat. A někdo si třeba řekne, v čem je jako problém, si třeba řeknete, v čem je problém, tak co asi tak si třeba říkají piloti mezi sebou, to nás třeba zajímá, nebo to je důležité nějakým způsobem sledovat jejich odposlech. Pozor, pozor, pozor. To je nepochopení a nedorozumění tím, co je myšleno odposlech a odposlech jako takový. Ty čipy v těch gripenech mají za úkol šifrovat samozřejmě nejenom hlasovou komunikaci, ale šifrovat datovou komunikaci, řízení palby a navigaci. Když máte kompromitovaný tady ten šifrovací modul, který ovládá mnoho parametrů a mnoho dokonce zařízení letounu, tak můžete například narušení tohoto kontrolního čipu změnit a přeprogramovat GPS, aby vás navádělo úplně na jinou trasu, než kam ukazuje GPS navigátor v palubě, na palubě letadla. Může přeprogramovat řízené rakety. Vy vystřelíte na nějaký objekt, ale rakety letí úplně jinam, protože kryptovaný čip, který byl napadený, přeprogramoval raketu zavěšenou pod křídle. No a protože tyhle ty čipy se nacházejí i v letadlech od společnosti Crypto AG, v letadlech Airbus i Boeing, tak teď se zamyslete na jednou věcí. Sestřelení letu MH17 nad Ukrajinu. Změna trasy letu. Zmizení letu MH370 v roce 2014 nad Indickým oceánem. Najednou vypnutí všech přenosových transpondérů. Letadlo zmizelo. Do dneška nebylo nalezeno. Všechna tato letadla byla vybavená švýcarskými čipy Crypto AG. Celou tu dobu americká CIA dokázala čipy ovládat na dálku. No, to je šok. To je něco. No a vy potom se podíváte na nějakou stranu, která se říká vlastenecká, a její představitel řekne, my nechceme vystupovat na to, a kdyby ano, tak bychom to nedoporučovali. Jistě víte, na koho narážím. Takže víte, když kádrová tupost politiků alternativních stran dosahuje maxima, tak nejvíce trpí národ. A to, že se o tom nemluví, no protože samozřejmě nikdo nebude plivat na své loutkovodiče. Nikdy nemůžete vidět, že by figurína začala ukazovat finger na svého loutkovodiče. To ani není možné. Protože ty ruce, ty figuriny, ty marionety jsou ovládané loutkovodičem. To znamená, že nemůžete očekávat, že o tom budou média řízená americkými bratry, že budou informovat o tom, jak spojenec největší špehoval 50 let své spojence. Kompletně všechny. Kdyby to byly jenom nepřátelé, no tak tomu se nikdo nediví, nepřátelé se špehují vždycky, ale když největší stát v NATO špehuje 50 let všechny své spojence, kompletně, durch, kompletně, tak to znamená, že ta role spojenectví
všechny ty alianční závazky jsou jenom chiméra, protože vlastně takový stát nepovažuje za partnera vůbec nikoho. Vůbec nikoho. A když někdo odposlouchává třeba německou kancléřku a její telefon, nebo jsou odposloukávány telefony evropských zákazníků mobilních sítí, když jsou odposloukávány třeba komunikační datové toky na internetu a všechno to, co kdo píše, tak někdo se na to dívá jako na součást nějakých zájmů, nějaké bezpečnosti, ale to není bezpečnost jako nějak, řekněme, jednotlivých národních států. To je zkrátka jenom čmuchání Američanů, kteří mají strach, protože nemají žádné přátelé. Mají jenom vazaly okolo sebe, poslušné, úslužné, tak mají strach, že někteří z těch vazalů by mohli cuknout a začali by se třeba paktovat s velkými nepřáteli Spojených států. Třeba s Čínou, nebo s Ruskem, nebo s někým jiným. Začali by se ti politici paktovat. No a tak Američané sbírají na všechny své spojence kompromitující materiály po celý jejich život. Kompletně. Od zhora dolů. A kdykoliv se nějaký politik dostane do funkce, dostane se do politických řídících procesů, tak je mu velice rychle po nástupu do funkce ukázáno a připomenuto, co na něj mají. A proto vy se divíte, někdo se dostane do funkce a on se najednou změní. Ale doslova ze dne na den, z hodiny na hodinu. A vy si o něm řeknete, no to je pěkná svině, tak on se tam dostal a hned se změnil. Není to samozřejmě vyloučené, že ten člověk takový opravdu je, ale v mnoha případech je to způsobené právě tím, že když se dostal do té funkce, za ním přišli páni, ukázali mu, co na něj mají a řekli mu, podívej se, nikdo ti nechce dělat problémy, ale musíš dělat to, co ti řekneme my. Jinak tohle to půjde ven. No a tady tím způsobem američtí partneři řídí všechny své spolupracovníky, řídí takhle kompletně všechny politiky, všechny vlády, včetně té české, včetně všech dalších. Je to vždycky zamustrováno nějakým tím vznesným výrokem nebo vzletným výrokem o tom, že říkají tomu posilování transatlantických vazeb. To je taková oblíbená formulka Kubíka Jandy z evropských hodnot. Posilování transatlantických vazeb. No ano, samozřejmě posilování, ale ne těch našich, ale těch amerických vztahů k nám. To je velmi důležité, se zapomíná jako dodávat. To znamená, aby jejich mocenský grip, aby byl daleko silnější nad tou Evropou, aby ten choke, to znamená to dušení, jak nás drží Američané pod krkem, jako Evropany, jednotlivé státy, aby byl tak silný a pevný, že prostě nedokážeme cupnout, jinak nás uškrtí a všechno prostě nám hodí na hlavu všechny ty svinstva, které prostě naše politici si někde napekli v minulosti, třeba 10-20 let zpátky, protože všechno na ně mají, všechno je odposlechnuté. A oni, když chtějí udělat nějakou kauzu, něco, někde, tak oni zjistí, jaké mají takzvané operativní nástroje. A jedním z těch operativních nástrojů je, že mají přístupy do šifrovacích čipů letadel, stíhaček, dopravních letadel, přístupy do čipů v automobilech. Můžou vám na dálku třeba vypnout brzdy, nebo počítač, nebo čerpadlo, nebo cokoliv v autě. No, proto německé automobilky jako jsou takové, jako, že nechtějí moc montovat jako americké součástky do svých aut. Byl velký tlak Daimler-Benz konzorcium, že jako nechtělo a tam byly takové tlaky. No zkrátka, Američané se snaží kontrolovat své vazely opravdu velmi brutálními nátlakovými metodami a když někdo neposlechne, tak zkrátka je takzvaně odpálen se vším všude. No a kauzy obou letů, jak letu MH17 nad Ukrajinou, tak i 2014, MH375 nad Malajzií, to všechno ukazuje pouze na to, že myslet si, že tajné služby americká CIA, že nemá nástroje na to, jak ovlivnit letadla, jak ovlivnit zmizení z radarů, že se vypnou transpondéry, že neumí změnit výšku letu letadla,
je opravdu naivní. Tak já promiň, že tě přerušuju, ale já vím, že Angela Merkelová, co jsme probírali taky v našem pořadu z Holandska, vyletěla právě do Spojených států na nějakou konferenci a taky jí právě slahali transportéry, úplně všechno, museli se vrátit. Jo, a ovládali to mobilními telefony dokonce, tak to je další případ vlastně k těm věcem. Ano, přesně tak. Protože ty systémy jsou samozřejmě několikanásobně chráněné proti výpadkům, ale ona se musela vrátit v tom letu, protože jim vypadly všechny transpondéry a víte zřejmě, o co se mohlo jednat. Kontrolní otázka. Ten let totiž probíhal v noci, půlnoční let. A když letadlo začne být slepé, během letu. Piloti nemůžou nikam letět, nemůžou se vrátit, jsou nad Atlantikem. Víte, co se stane? Kontrolní otázka. Letadlo začne bloudit nad Atlantikem. No, než mu dojde palivo. Než zmizí jako let MH370 nad Malajzií v roce 2014. Kdo se nacházel na palubě MH370? No, byli to inženýři. Skupina inženýrů z čínského původu, kteří pracovali na amerických čipech pro řízené rakety. Z nějakého důvodu asi měli být odstraněni. To je mnoho teorií, tam je u toho XX teorií, proč museli ti lidé jako zmizet a zemřít a tak dále, ale dokonce se vlastně v podstatě byla i ta druhá teorie, že vlastně přistáli, byli navedeni vlastně na základnu Garcia v Indickém oceánu. To je také velice pravděpodobné, je to dokonce velmi, velmi silná jako stopa teorie o tom. Ale v případě Merkelové ne, dámy a pánové. Tam šlo o natvrdo vypnutí všech navigací, veškeré komunikace a Merkelová měla zmizet v Atlantiku, měla se zřítit. Chtěli se jí Američané zbavit. Proč? Kontrolní otázka, co udělalo v té době, co udělalo tak zásadního v té době Angela Merkel? Chystala se podepsat smlouvu Nord Stream 2 s Ruskem. No, to jsou souvislosti. Takže pozor, Američané nemají žádné přátelé. Mají pouze loutky a marionety, které když se vzbouří, tak ten loutkovodič je odřízne a zničí je. Udělá z nich mrtvoly. Takže oni měli to štěstí, že dokázali prostě jako ještě někdy za starých dob zkrátka se nechat pomocí triangulace, pomocí signálu mobilního telefonu navést prostě zpátky nad pevninu, nad Evropu a jenom pomocí triangulací signálů z mobilních telefonů a bližších signálů v podstatě doprovodných, řekněme, těch nosičů, kdy vlastně mobilní signály na některých zaoceánských lodích, na parnících, tak oni provedli triangulaci. Velmi rychle, nouzově triangulovali prostě pozice letadla, navedli ho v noci zpátky nad Evropu, kde už byla vidět světla osvíceného kontinentu a tak dále. Pokud by neměli tady ty schopnosti němečtí navigátoři a ještě zdobná Wehrmachtu, triangulační navigace, tak by Merkelová zkrátka zmizela. Zřítila by se z letadla po vyčerpání paliva někde v Atlantiku. No. Takže oni nemají problém se dostat do letadla. Nemají problém na dálku převzít kontrolu, nechat ho vypnout, nechat ho spadnout, nechat ho zmizet z radaru, prostě všechno tady to umí. A právě unikla informace o tom, že 50 let CIA ovládala výrobu kryptovacích a šifrovacích čipů. Ukazuje, jaká je realita. Ta pokrytečnost, to pokrytectví, kdy oni křičí proti Huawei, Babiš tomu pomalu ještě věří, protože on nemá informace, oni mu nepouští informace. Má dost problémů s Čepým hnízdem a s Českou televizí, ale zkrátka tohle to je jenom ukázka toho, jakým způsobem Američané vlastně kontrolují. Oni totiž se bojí, že když začne budovat
Huawei 5G sítě v Evropě, tak oni se řídí Američané heslem podle sebe soudím tebe. Oni neví, jestli to Číňané udělají, jestli budou také špehovat úplně všechny a všeho, jako to dělají Američané, ale oni Američané chtějí mít jistotu, že Číňané k tomu nebudou mít šanci. Proto napěli všechny své síly a snaží se odstavit Huawei od všech procesů. Úplně v Evropě, v Severní Americe tu společnost zlikvidovat. Protože by jinak hrozilo, že kde budou čínské sítě, do nich se americká CIA nedostane. Proto, jak říkám, je dobré v dnešní době si pořizovat zařízení od Huawei, protože asi je lepší se nechat špehovat, pokud vůbec někdy, asi Čínou, než se nechat špehovat Američany. Jenže je samozřejmě velice těžké, protože jakmile si ten telefon koupíte a máte nějaké zařízení nebo třeba nějaký tablet, a tak tam stejně nainstalujete aplikaci od Google a ta vás začne šmírovat stokrát víc. Takže jenom takový vtip, ale zkrátka jenom se ukazuje, že kauza na společnosti Crypto AG odkryla, jaká je zkrátka realita takzvaného transatlantického spojenectví. Není to žádný partnerský postoj, není to partnerské postavení, je to tvrdá vazalita všech zemí ve vztahu ke Spojeným státům. Takže takhle bych to ukončil, máme 21.06, dáme si 6 minut přestávku, 7 a po přestávce se pustíme do telefonických posluchačů. Určitě přesně tak, já jenom doplním, že ono okřídlené takzvaně komunistické důvěřuji, ale prověřuji, pronášel už i Donald Trump, oni se oba jmenují Donaldová, Donald Reagan v 80. letech Trust but Verify, to znamená, že je to spíše americké důvěřuji, ale prověřuji, tak to je jenom takový vtípek lehký. Nakonec my si zahrajeme tady písničku a po písničce budou následovat telefonické dotazy vás, milí posluchači, takže si připravte vaše otázky, vaše mobilní telefony, ať už se jedná o mobilní telefony Huawei anebo jakékoliv jiné, s jiným systémem iOS a tak dále. Každopádně budeme rádi, když nám zavoláte, to, co řeknete, může být použito proti vám, nejenom ve vašem soukromí, ale samozřejmě v rádiu, protože všichni jsme, nebo můžeme být takzvaně odposlouchávání. Svobodný vysílač je vaším průvodcem dnešní večer, naším hostem je pan VK, šéf redaktor serveru Ironet.cz. Já jsem Vítek, zdravím vás od mikrofonu taky s Petrem Václavem, kterého uslyšíte po písničce ze studia Midgard, který vás bude provázet vašimi telefonickými dotazy. Hezký večer. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak je na čase, abychom se zase dali do práce. Vítku, jak jste na tom? Jste oba? Já tu jsem. Tak VK nějak mešká, kdybych jsme se drželi teda té slovenštiny, respektive není tady, ale já myslím, že když řekneš telefonní číslo a ty všechny záležitosti, které nutné říct na začátku, takže se tak do té doby snad objeví. Tak už. Jo, jsi tady, super. Tak já jenom připomenu, že otevíráme telefonní linku, můžete nám volat na telefonní číslo 774139044. Takže to je sem do našeho studia a protože už máme prvního volajícího na drátě připraveného, tak já si myslím, že můžeme začít. Co vy na to? Fajn, jdeme na ně. Ať je to Huawei nebo cokoliv jiného, můžeme ho vzít. Vypadá to na Nokia. Tak, dobrý večer. Já vás vítám ve vysílání. Můžete položit svůj dotaz, otázku. Dobrý večer, pánové. Tady posluchač Roman, zdravím vás vnitři. Možná ta otázka bude taková nezajímavá, nebo já nevím, ale mě to zajímá. Hodně se čte, že špatná komunikace klesá v Německu, v Itálii a někde, ale nějak se nemluví o nás, jako já nemůžu nějak narazit na to, že co se děje v České republice, se by pán VK mohl zkrátka, jako krátce něco k tomu říct. Něco se vědná, že furt se píše někde o něčem, o někom jiným, ale co se píše, co se děje u nás, tak se o tom nemluví. Jestli přijde taky bída, nebo nepřijde. Děkuju za odpověď, nashledanou.
Děkujeme za dotaz. Jestli přijde bída, to je hodně zajímavá otázka. Tak... Ale ví, možná na kozáky, kteří tady nejsou, ale já myslím, že jsme České republice věnovali první hodinu do 8 hodin zhruba. VK, povídej, co ty na to? No, tak ono zpomaluje průmysl, strojírenství především, tady všechno zpomaluje. Jediné, co nezpomaluje, tak je potravinářství. Potravinářský průmysl naopak roste, myslím 1,6%, protože hodně jako je teda tažená poptávka tedy sezónními produkty a dalšími věcmi spojenými vlastně se spotřebou a s konzumací, a jinak ale to je asi výjimka, jinak jako všechno klesá, všechno se zpomaluje. A když jsme mluvili třeba o těch telefonech, tak jsem zrovna četl, že tady operátoři jakože registrují prostě poklesy prodejů mobilních telefonů a vlastně všech tady těch věcí, takže trh je zkrátka se už nasycen. No. Nekonečný nepřetržitý růst má své cykly a hovoří se o další nové krizi, která má mít spoustu a mnoho podob, ale jak říkám, tady nejsme od toho, abychom věštili nějaké krize. Je naprosto logické, že pokud se situace třeba tady prohloubí, tak se to okamžitě okopíruje do České republiky, protože tak víme, že česká ekonomika je silně navázaná tady na Německo, a když zpomalí Německo, zpomalí Česká republika dvakrát tolik, mimochodem. Jo? Takže to je třeba na to se takhle dívat, ale zase nevyvolávat prostě nějaký jakoby duchy nějakých katastrofických scénářů. Bude to průběžné, postupné, ale v nějaké chvíli se to zlomí, protože investoři a především ti, kteří plánují rozvoje podniků, si řeknou, teď je nejvyšší čas začít propouštět, protože když to necháme, tak nás to poškodí. Ta chvíle ještě nenastala, i když někde se objevují taková ta částečná propouštění, ale zatím ten spouštěcí mechanismus nenastal. Nastane ve chvíli, kdy velký zaměstnavatel tady v Německu začne propouštět. Některá z automobilek začne opravdu masivně propouštět. To bude startovací panic button. Prostě poplašný tlačítko, který odpálí prostě vlnu propouštění. Jakmile to udělá jedna automobilka, udělají to všechny ostatní. Když to udělají automobilky, okamžitě jde dolů celý industriální komplex. Kompletně, protože na to jsou navázány další stovky tisíc zaměstnanců v takzvaných suboborech, to znamená v subdodavatelských vztazích. Okamžitě, v té chvíli. Takže je to jenom otázka času. Polovina roku, podzim, nikdo neví tyhle věci. Do Česka to přijde se spožděním zhruba 3 měsíců. Jakmile to začne tady, do 3 měsíců je to v Česku. Takže takhle bych to asi na to odpověděl a pustili bychom se do dalšího tématu. Dobrý večer, položte otázku, položte dotaz, jste ve vysílání. Dobrý večer, moje jméno je Beata, zdravím vás všechny, děkuji vám za skvělé pořady, sleduju vás pod a měla bych dotaz do pana VK. A jestli má nějaké informace, co se děje teďko, nebo jak dopad pan Edward Snowden, jestli jsme neříkali o těch odposlechách a tak, jo. Děkuji vám moc krát, budu poslouchat. Naschledanou. Naschledanou. No, děkuji. No, Edward Snowden dopadl tak, jak dopadl, je stále tedy v politickém azylu v Ruské federaci, je momentálně, pokud vím, poradcem ruské sítě, sociální sítě v kontaktě, dělá jim bezpečnostního poradce, je to jeho oficiální zaměstnání už několik let, vlastně od té doby, kdy přišel do Ruska, a de facto naděje na to, že by někdy se vrátil do Spojených států jako svobodně, že by byl omilostněn, je velmi nepravděpodobné. Protože zaprvé, i kdyby se stal někde nějaký zázrak a nějaký prezident by mu to, tu amnestii a milost dal za to, že líknul tajné údaje NSA, tak lidi z NSA by ho nechali odstranit. Stala by se mu nehoda, vypadnul by třeba z patra mrakodrapu, nebo by uklouzl ve vaně, zkrátka nepřežil by.
Z tohoto důvodu já myslím, že on je sám jako smířený s tím, že už se do Spojených států nikdy nevrátí. On měl ten rozhovor pro ruský list z Vestě, a kde jako mluvil o tom, že se pomalu jako směřuje s tím, že se do Spojených států už nevrátí, jedině v případě, že by ho přestal bavit život. Tak já myslím, že to je asi jako jasné, jako tím je to dané, že i on je vlastně s tím jako nějakým způsobem smířený. Není to o tom, jaký bude prezident, jestli nějaký prezident se odváží tu milost dát, ale myslím si, že to je prostě uzavřená kauza v téhleté věci. Možná by dopadl hůře jako jeho kolega Julian Assange, kterého vlastně vůbec po něm se slehla zem a v podstatě ani žádná z alternativních stran, nejenom České republice, ale jakákoliv jiná, tak se neodváží vůbec jakýmkoliv způsobem informovat o něm. Nějaký pracovník OSN ho navštívil před několika měsíci, tak všechno. A vůbec nikdo, to si všímají VK, to je zajímavé, že vůbec nikdo z kohokoliv se prostě bojí, anebo vůbec nemá zájem, což je docela taky pozoruhodné, ti alternativci takzvaní. Tohleto, oni tomu říkají information suppression, to znamená informační suprese, vlastně česky úplně, to řekneme, sejde z očí, sejde z mysli. To je velice nebezpečný fenomen. Jo, sejde z očí, sejde z mysli. I když je to důležitá postava, sejde. Zkrátka. A já se obávám, že Julian Assange se stal obětí tohoto syndromu. Zkrátka přestali se o něho zajímat, protože už zkrátka není vidět. Oni ho odklidili, někam ho uklidili, teď je tam někde zavřený a prostě tím jako ta kauza nějakým způsobem končí. Kdyby byl naopak sluníčkovým aktivistou, kdyby to byl nějaký prostě aktivista nějaké sluníčkové organizace. Například by to byl kapitán nějaké neziskové lodě, který vozí migráčky. Tak já vám garantuji, že by byly takové demonstrace. Každý týden, každý víkend, každý pátek by byly obrovské demonstrace v evropských městech za propuštění toho a toho kapitána nebo takto a takto. To znamená propustte ho, i kdyby měl na kontě, já nevím, co, jaké strašné činy, tak by ho chtěli, aby ho propustili. Jenže u Juliana Assange tohle to není. On zkrátka je na té druhé straně. Na té straně těch králíků, 10%, které nelze vykrmit do velikosti slona. Nelze. Nebude nikdy situace, že 50% lidí ve společnosti by dělalo alternativu. To už by nebyla alternativa, to by byl mainstream. Majorita by to bylo, 51. Znovu je třeba, aby lidé měli tu konceptuální gramotnost ve chvíli, kdy se některé strany, které jsou alternativní králíci a chtějí se stát tigrama nebo slonama, tak je to jenom ukázka toho, že nechápou vůbec, nechápou základní principy, to znamená, ona konceptuální gramotnost je jim úplně cizí. To znamená, nelze usilovat o více voličů ve smyslu přitáhneme mainstream a když nabarvíme na králíka pruhy tygra, bude z něj tygr a zapadne mezi tygry a bude přitahovat ostatní šelmy. Ne, vůbec ne. Tak to nefunguje. Takže Julian Assange zkrátka je v těch 10%, řekněme, fluktuacích někde 10, někdo řekne 15%. Čím více procent máte, tím méně jste alternativní. To je takový můj citát, který si můžete někam zarámovat. Čím více procent, tím méně alternativ. Všimněte si. Národní demokracie, já teď nevím, kolik má procent, to je jakoby takový ten etalon národovectví. Celé jednoznačně. A teď si můžete o tom myslet, co chcete, já to nikomu nevnucuji, je to můj názor. ANS, já myslím, že to samé, dělníci jsou tam už také hodně dlouho, to znamená, mají tak málo procent, zcela teda trestu hodně, ale tak málo, že prostě mají tu alternativní kotvu, jasně ne. Pak máte strany, které mají mnohem více procent, no ale tam už té alternativy moc nevidíte. No, to jsou ty, které se dostaly do parlamentu. No a potom máte velké alternativní strany, které už ani nejsou alternativní. To je třeba tady německá AfD, která posílila, teda v některých tady spolkových zemích, teď byly volby.
Aha, když se podíváte na jejich mediální étos, no Ježíši Kriste, to už nemá s alternativou nic společného. Oni vytvořili v těch městech koalice normálně CDU, CSU. To je na zvracení, já to nebudu komentovat. Ale znovu platí to. Jo, platí to tady ten poměr, čím v podstatě čím větší strana, tím méně alternativ. Proto já bych varoval ty alternativní strany, aby se snažily jako nějakým způsobem nachytávat nějaká velká procenta nad rámec toho přirozeného maxima, které já vidím někde okolo těch 10, maximálně 12%, a to už, jako říkám, to je hodně. Tam se dá někde hledat ještě to zdravé alternativní jádro. Ale v okamžiku, kdy budete chtít, abyste měli 15%, 17%, 20%, už nejste alternativní. Vůbec ne, ani v žádném případě, protože tolik králíků v té společnosti zkrátka není. Tam jsou jenom šelmy. A nemůžete z králíka dělat šelmu a nemůžete ani se snažit se tvářit, že děláte králíka, když už dávno z vás šelma je. Takže takhle bych to jenom uzavřel a pustíme se do další. Posluchačů se do nich pustíme úplně se vším vervou. Dobrý večer, tak jste ve vysílání, položte otázku. Dobrý večer, u telefonu Kamil Papežík z Brna, já vás všechny upřímně zdravím. Chci se zeptat, prosím, pana Veka, na to, jaký má názor na vlastně teďkom se to vyvíjí nějak tak podivně s tou Národní domobranou a tak dále. Jeví se, že šéf Národní domobrany pravděpodobně, teda aspoň mě se tak jeví, že koketuje s panem Okamurou, aby se dostali možná na nějaké kandidátky nebo tak dále a tak dále, s tím, že chci se zeptat takto. Myslíte si, že je možné, že se ta Národní domobrana, tak jak se vlastně dali dohromady nějaké ty desítky nebo stovky lidí po České republice, jestli se to úplně rozpadne, anebo taky taková teorie, zdá je možné, že šéf Národní domobrany je takovým podobným magnetem na vlastence, jako vlastně v jistém smyslu byl a je Okamura, jo? Takovou nějakou falešnou vějíčkou. Budu pečlivě poslouchat. Děkuji moc krát. Mějte se krásně. Nashledanou. Nashledanou. Tak, nashledanou. Já děkuji za ten dotaz. Tak jestli pan Papežík četl ten poslední článek na Aeronetu, který tam je, tak vlastně tam je to celé popsané. Že ano, přesně to se děje. Uvidíme tedy zítra, proběhne tedy ta schůze představitelů Národní domobrany a já říkám jednu zásadní věc. Pokud opravdu tedy se tam dojde k těm událostem, já věřím, že k tomu, že to by byla taková mediální smršť, že to by je úplně zničilo, ale pokud opravdu se tam začne jednat o vyloučení Nelly Liskové, tak to bude šok. To bude šok. To bude naprostá exploze, granát hozený mezi alternativce způsobem, ze kterého se mnoho lidí nevzpamatuje. A to samé asi, myslím, platí o paní slečně, já teď nevím, abych se nepletl, Hyťové, Hyťku, slečna nebo paní? Já myslím, že slečna, ale ono se to prý v tom protokolu nějak nerozlišuje, že se říká paní. Fakt nevím, abych jako neurazil, ale jestli se potvrdí tedy i jako v podstatě přestup do trikolory, tak tam mě to jako třeba ani nepřekvapí. Jo, takhle bych byl upřímný, že mě to nepřekvapí, protože já se k tomu nestavím z pozice, že bych slečnu nebo paní Hyťovou kritizoval, protože chápu, že asi vidí, co se v SPD děje. Chápe. Rozum. A mnoho, však jsme o tom psali, mnoho poslanců se na to může dívat tak, že odchod do jiného subjektu je daleko lepším řešením, než umřít na jedné lodi, která pomalu se potápí. To znamená, já k tomu nemám nějaký, řekněme, zásadní
řekněme, negativní postoj, že bych řekl, podívejte se, takhle to je a přeběhlictví a tak dále a tak dále. Ano, samozřejmě, že vůči těm voličům to tak je. Oni volili tady ty kandidáty, kteří se tam dostali, teď přeběhlictví, není zrovna moc dobrá nota, takže to, tak to je, ale jak říkám, za to si může vedení strany úplně samo. Prostě z každé strany začnou všichni utíkat v okamžiku, kdy tam začne nějaká krize, kdy v okamžiku, kdy tam začnou probíhat procesy, které právě se probíhají, které vedou k tomu, že dochází k takzvanému zrušení místní příslušnosti v rámci vlastně volebních kandidátek. To jsou věci, které lze přirovnat k onomu hození granátu doprostřed davu. Zkrátka to vyděsí. A vyděšený poslanec je jedna z nejnebezpečnějších vůbec zbraní. To je neřízená střela. Jakmile se poslanec vyděsí, že by už nemusel třeba dostat na kandidátku, nebo probíhají procesy, které mu naznačují, hele, je to tady takhle nastavený, že se blíží volby, viď? Blíží se volby. Kdy? Za rok. No, už jakoby to je hodně brzy. Za rok a půl. A teď co? Budu na kandidátce? Nebudu na kandidátce? No ono se ukazuje, že spíš asi ne, než spíš jo. Takže zavčas se hledají nové subjekty, které mají šanci se dostat do parlamentu a obsadit na nich první místa. Volitelná místa na kandidátkách. Dostat se tam znova. To je sněmovna. No tak politický turismus, no. Ale jak říkám, to není tak drastická situace, i když taky není pozitivní, ale jak říkám, vyloučení Nelly Listové, to by byla úplně jiná liga. To by byl v podstatě takový odjištěný granát, který by naprosto znevěrohodnil veškerou práci v Národní domobrany. Ale úplně komplet veškerou. Kompletně. Já varuju, že spojení Národní demokracie, Národní domobrany. Spojení Národní domobrany s SPD je nejenom nešťastné, je to nebezpečné, je to šílené z toho důvodu, že to může poškodit oba dva subjekty. Národní demokracii to poškodí v tom smyslu, že Národní domobranu, znovu se do toho platí Národní demokracie, ale Národní domobranu to poškodí v tom smyslu, že spojením s SPD vznikne v podstatě jakási jakoby linka toho, že ve skutečnosti oni jsou jakýmsi de facto přívěžkem nebo přívěskem Okamurova hnutí. A naopak to poškodí Okamurovo hnutí SPD, a to z toho důvodu, že kritici SPD budou říkat, Tomio Okamura si pořídil svoje oddíly SS. To už jsem dneska zaregistroval na YouTube. Jo, to jsem zaregistroval v diskuzi pod videem té skupiny, oni dělají ty videa Soulboys. To je skupina televize Prima Cool na YouTube. Oni dělají videa takzvaných rapových battle nebo rapových bitev, jo? A vždycky tam znázorňují vždycky dvě postavy, které mezi sebou rapují. A je to někdy jako vtipně udělaný. Ale to jsem tam právě četl, jako že SPD si možná prostě z Národní domobrany udělá svoje oddíly Schutzstaffel, jo, SS. No tak přesně tohleto by se stalo. Pokud by se objevili kandidáti, a tedy kandidáti, pokud by se objevili členové Národní domobrany na kandidátkách SPD, okamžitě by na ně sluníčkáři nasadili tady tu notu. Okamurova Schutzstaffel. Jo, to znamená dehonestace, diskreditace. Tohle to nedělejte, opravdu to nedělejte, protože domobrany musí být apolitické z principu. Nejhorší je voják politik. Zpolitizovaný voják. Nebo zmilitarizovaný politik. To je zase v opačném gardu, to je také špatné, to je možná ještě horší. Takže tohle to opravdu by neměli dělat, já věřím, že k tomu snad nedojde, ale jak říkám,
máme ty zdroje, dostali jsme tyhle ty signály, že takhle jsou chystané jednotlivé kroky. Počkáme si tedy zítra, jak to dopadne, ale jak říkám, to jsou šílené procesy, které já nevím, co se to děje, ale to je útěk ke hrobu. To znamená skočit rovnou šipku, rovnou dolů a sám se zakopat a sám se zahrabat spolu s celou partají, s celou stranou a s celou Národní domobranou úplně kompletně, protože někdo chce zkrátka si pomoci k lepšímu výsledku voleb a druzí si chtějí zase pomoci k nějakému vlivu v rámci politické kandidátky. Ani jedno, ani druhé není šťastné, není to správné a nemělo by se vůbec o tom ani přemýšlet. Spojování domobran s politickými subjekty je nežádoucí, je to nešťastné, je to dokonce nebezpečné. Takže já bych to takhle uzavřel a pustíme do vysílání dalšího volajícího. Ano, tak já vás vítám ve vysílání, položte otázku, dobrý večer. Dobrý večer, posluchač z Prahy. Já jsem se chtěl zeptat, jak VK mluvil o těch procentech versus Rizost a Alternativa, tak myslím, že na jaře se chystá snad v Pardubicích setkání stran. Myslím, že Národní demokracie, Aliance národních sil a možná tam bude ještě někdo, které tedy mají svoje jakoby zralé kádry a bude se jednat o jejich sloučení. Tak by mě velmi zajímalo, jaký má na to pan VK názor. Děkuji, budu poslouchat. Děkujeme. Já děkuji za dotaz. Jaký má na to názor? No tak samozřejmě já to jenom pouze můžu podpořit, protože slučování těchto malých subjektů s cílem, aby se v rámci spolupráce dostali do parlamentu, aby se tam dostali aspoň teda na těch 5-6% minimálně tedy, je dobrý začátek pro prosazování, řekněme, těch národních zájmů a národních cílů. Důležité ale je, co se stane potom vstupu začnou probíhat takové tlaky ze všech těch tradičních politických stran kolem dokola. A ne jenom nahoře, v centrále vedení takového alternativního subjektu, někde v Praze, ale v jednotlivých regionech. To znamená obrovské tlaky na to, aby se ty strany, aby byly infiltrovány různými systémovými kádry. Protože ta strana, pokud chce, nebo skupina těch malých stran, které se slučují, chtějí prostě dělat politiku, řekněme, na té parlamentní úrovni, musí mít pobočky ve všech krajích, musí to mít kádrově a hlavně finančně zabezpečené. A já se obávám, že bude platit ono pěkinovského křídlené, že nejsou kádry. Kromě toho, že nejsou peníze, ale hlavně nejsou kádry. Takže největším rizikem je to, že se nepodaří dosadit silné, řekněme, kandidáty se silným charisma, kteří by dokázali řídit jednotlivé, řekněme, volby, jednotlivé krajské organizace, místní organizace, zastřešit to, řekněme, v oné rovině, aby ta spolupráce nebyla jeden hod a druhý čehý, ale aby to bylo nějak synchronizované. Bohužel tady musím říct, že dobré zkušenosti vlastně tady s tím řízením mají podnikatele. Když je někdo podnikatel, tak tady s tím managementem nemá problém. Proto ve vší úctě musím říct, že Tomio Okamura uspěl, protože má bohaté zkušenosti z biznesu a při založení jak tedy Úsvitu, tak i SPD pouze zužitkoval to, co zná z biznesu. Jo, to je velmi důležité. Tohle to myslím si, že třeba nemají tyhle ty zmíněné strany, teda aby nekřivdil, já tam neznám všechny figury, jaké jsou jejich vlastně profesní profily, jestli tam je někdo takový, kdo by dokázal dělat třeba, já to nazvu tady tím názvem generálního manažéra pro řízení, takhle bych to nazval, který by měl všechno na starosti. A někde se to třeba dělá i tak, že si takového člověka zaplatí, který je člověk, je profesionální, členem žádné strany, ale zkrátka dohlíží jenom na ten management. Ale to už potom je takové neosobní, jo? Je to neosobní v rovině té politiky a
řekl bych, to je dokonce babišovský styl. My tam nepotřebujeme politika, my tam potřebujeme manažéra. To je to, ten Babišův citát, ten už je strašně starý. To bylo ještě v době, kdy on ještě nebyl ani, neměl ani založené hnutí ANO. To je starší citát někdy rok 2007 na jednom jednání říkal tohleto. A ano, samozřejmě, tak se dá na to jako taky dívat, samozřejmě, že prostě, když tam není politik, dáme tam manažera. Jenže ten manažer zkrátka nemá to srdce. Jo, to je ta marketingová rovina, je to ten managementový systém řízení a ten lze třeba použít na nějakou mainstreamovou, já nevím, řekněme, stranu, která je do značné míry takzvaně populistická. Klasické hnutí, ano, samozřejmě, široce rozkročené, ale těžko se to bude jakoby navazovat a roubovat na strany vlastenecky definovat. Tam musí být srdcaři, tam musí být jiní politici a obávám se, aby jich byl dostatečný počet a aby se hlavně měli domluvit, protože i na tady těch, řekněme, úrovních jsou velké, velké rozpory nebo nejednoznačnosti o tom, jaké vůdčí figury by kde měly figurovat. Na tom konec konců se rozkotaly už v roce 2017 různá jednání o slučování a o tom, kdo bude jak posilovat. Víte, že potom i SPD to odmítla, že se s nikým nechtěla slučovat. Asi z určitého důvodu, který potom byl objasněn vyhozením pana Kopala 5 dní před volbami 2017. Tam se ukázalo, že vlastně cílem bylo tu stranu maximálně udělat stravitelnou pro budoucího koaličního partnera, který by měl být Andrej Babiš. Problém je v tom, že z tohoto plánu sešlo, protože voličská základna a hlavně předsednictvo hnutí ANO to Babišovi zakázalo. A hlavně zakázalo mu to ještě jedna vyšší figura, mnohem důležitější, než jsou Babišovi poslanci, a to byla německá kancléřka, která mu v dubnu 2018 zatelefonovala, že nesmí s Okamurou vytvořit koalici. A proto Andrej Babiš šel a znovu obnovil jednání s ČSSD po druhé, poté, co 2 týdny předtím rozhovory ukončil jako bezpředmětné a bez dohody, ale po telefonátu s Merkelovou se vrátil k jednacímu stolu, dal Janu Hamáčkovi jeho požadavek, splnil mu ho, i když dlouho Babiš nechtěl, to znamená křeslo ministra vnitra, no a výsledek znáte. Takže tohleto zkrátka je pouze potom jenom ta pozice toho, že když děláte alternativu, tak v nějaké chvíli zjistíte, že máte tu volbu, buď ji teda dělat jako alternativu, nebo ji dělat takzvaně jako mainstream. A když děláte jenom alternativu, tak musíte počítat s tím, že velikost králíka na politické scéně nikdy nepřerostete. Protože to zkrátka je nesmysl, je to vyloučené. Takže podle toho se musíte zařídit. Dáme tady prostor dalšímu volající. Máme. Ano. Tak dobrý večer, vítám vás ve vysílání. Dočkal jste se, tak máte slovo. Dobrý večer, Lenka. Já jsem se chtěla zeptat pana VK na Versailleskou smlouvu, která skončila její platnost letos v lednu. Tak jestli to bude mít nějaký dopad na budoucí dění nebo na vztahy mezi státama, anebo jestli se prostě neděje nic, skončila platnost a jede se dál tak, jak to je teď, nebo tak, jak to bylo za smlouvy. Děkuju. No, děkujeme. Děkuji za dotaz. Versajská smlouva podle ní se nejede podle versajské smlouvy. Celá Evropa teď jede podle jiné smlouvy, ta se jmenuje Lisabonská, ta definuje a redeklaruje všechno. Lisabonská smlouva je hlavním oltářem a králem globalizace vlastně v Evropě. Je to hlavní nástroj takzvané kalergiovské Evropy, jejíž cílem je totální a absolutní islamizace veškerého životního prostoru Evropy do roku 2050, do 1. ledna 2050. Je to přesně takto naplánováno. Ve všech zemích má islámská komunita mít do roku do 1. ledna 2050 51% zastoupení ve všech zemích Evropy. To je Kalergiho doktrína.
A potom se nemůžete divit tomu, že doktor Křeček říká, že nás nepřichází obohacovat, ale přichází nás de facto vyměnit. Ano, vyměnit, nahradit. Great replacement. Velká náhrada, velká výměna. To je ten koncept toho útočníka na Novém Zélandu. ten jeho manifest. No, to je přesně ono, to je klasika. Takže ten, kdo si z toho bere jako ponaučení, bere si z toho příklad, tak tohleto je jenom ukázka toho vlastně, kam to celé všechno směřuje. Takže ano, Lisabonská smlouva je ta smlouva, kterou se teď musíme zajímat. Vesla je mrtvá a je to je jedno, jestli expirovala nebo jestli se přestala plnit, teď rozhodují úplně jiné smlouvy. Jedna je Lisabonská, chystá se, respektive byla už podepsána, ale její naplňování se zajišťuje. Je to samozřejmě smlouva z Achenu. Achenská smlouva o nové federativní Evropě, i když ještě tam to slovo federativ není. Takhle je to celé. Dáme prostor další volající. No, tak jste ve vysílání. Dobrý večer, položte otázku. Dobrý večer, tu je Dušan z Bratislavy. Ja som sa chcel opýtať ako na Margo, vlastne ja som čítal tie Kalergyniho Pán Európu a takisto ako čítal som nejaké ďalšie veci od ňa od rôznych ľudí a vlastne som sa chcel opýtať vlastne, že tam ako to vypadá ako vlastne, že Európska únia vlastne ako jediné záchranné alebo záchranný bod vlastne v rámci tých globalizačných procesov, ktoré sa akože dejú, hej, alebo ako pracuje tiež ako v nejakej nadnárodnej spoločnosti a teda sledujem to tam, akože vidím to tam, ako sa tam deje, ako nie je to akože pekné, nie je to slušné, no ale ako vlastne ako že vlastne tak ako tam ten opísal v tej knihe vlastne, že tam sú nejaké 4 prúdy, je vlastne ten jediný spoločný kontakt, ktorý vlastne je s tou našou západnou spoločnosťou, je vlastne kultúrny, hej, tak vlastne ako vy to akože pán VK dokázal akože, že vlastne, že aj na margo tej Európskej únie. Můžu vás požádat o otázku tedy, jestli můžete definovat krátce? No otázka je vlastně, že otázka je vlastně, že Evropská unie, jakože, že teda, jakože veľa sa o tom, jakože veľa sa o to kritizuje, veľa sa rozpráva, že je to zlé, ale ako, teda, čo by pán Vejka vedel o tom povedať. Ďakujeme. Dovi. No já děkuji za dotaz. Já jsem tomu rozuměl té otázce, znamená Kalergyho Evropa jako jediná záchrana de facto o něch evropských hodnot a jediná záchrana de facto jako setrvání a celistosti Evropy a zabránění válce. Samozřejmě v té knize je to popsáno, to znamená, že budou hrozit války a války a války a pořád dokola v Evropě kvůli tomu, že Evropa je multikulturní a má své zájmy a bude prosazovat své zájmy, dokud budou hranice. V okamžiku, kdy budou hranice zničeny a jednotlivé kultury se promísí, tak nebudou už nikde žádné kontrasty. On tomu říká v té knize mezietnické kontrasty. Co to je mezietnický kontrast? Je to getizace Evropy. To znamená, máte jednu ulici a v ní jsou jenom Romové, nebo Cikáni, jak chcete. V druhé ulici jsou Asiaté, já nevím, Vietnamci. Ve třetí ulici jsou Černoši, ve čtvrté jsou Piloši a tak dále. A vy, když si stoupnete do té ulice, tak vlevo vidíte jedno etnikum, vpravo druhé etnikum a to je ten kontrast. Jo, etnický kontrast. Ale, to znamená, ty baráky mezi sebou bojují. Ten jeden barák říká tomu druhému, vy tam řvete, vy tam děláte ohně, vy se chováte jako dobytkové a tak dále. A ti druhý zase říkají, že vy házíte odpadky z okna a tohleto. A ty třetí říkají, my tady třeba máme pravidelně mši, bohoslužby a vy se nemodlíte, vy jste neznabozy a tak dále. To znamená, jsou kontrasty. Jo? A Kalergyho doktrína je o tom, že když se ty baráky zbourají,
když se ty lidi smíchají všichni dohromady a postaví se jeden společný barák, tyhle ty rozbroje skončí, protože všichni budou od malička, od útla vystaveni onomu mixu. Kulturnímu, sociálnímu, politickému, systémovému mixu. Ten mix způsobí, že si zaimprintujete, zapíšete do podvědomí jako malé dítě a až do smrti, že tenhle ten mix je multikulturní a že lidé jsou různí a jejich přirozeností je se chovat podle svého tak, jak oni chtějí. A že mojí povinností je respektovat tady toho člověka, že plive na zem. Je mojí povinností respektovat tady toho, že mlátí ženu, protože to součástí jeho kulturního náboženského přesvědčení. Je mojí povinností nechat se spát jenom jedním typem masa, protože to druhé je příliš skandální pro nějakou jinou skupinu lidí. To znamená, ten systém toho promísení způsobí, že vlastně už nebudou nikde žádné války. Problém je v tom, že Kalergiho doktrína je kalech, podvod na gojské národy. Tohleto, když bude realizován, tak nenastane v tom multimixu, kde nebudou žádné hranice, nenastane věčný mír, ale věčná válka. Nekonečná válka a chaos, která povede k tomu, že všichni lidé v té společnosti budou žádat a prosit o permanentní 24-hodinovou ochranu svých obydlí a životů a koho budou žádat o pomoc? Velkého bratra. Na kamerách, které budou rozmístěny každých 5 metrů, které mezi sebou budou komunikovat bezdrátově pomocí 5G sítí v jednotlivých bytech, v jednotlivých ulicích, v jednotlivých chodbách domů, všude budou sledovány kamery, aby ta bezpečnost v tom multikulti mixu bez hranic ve společném mixovacím kotli byla zaručena úplně všem. Kalech je to kvůli tomu, že tady podvod na Goje, kvůli tomu, že tohleto je celou dobu cílem, protože v okamžiku, kdy toto bude realizováno, bude ukotvena světová vláda do Musia. Tohleto je to zásad, to je to klíčové. To je hlavní koncept Evropské unie, to znamená stejně jako cílem socialismu bylo dosažení komunismu, tak cílem Evropské unie je dosažení kalergiovské, multikulturní, islamizované a rozmixované evropské společnosti. Takže takhle doufám, že jsem to vysvětlil poměrně jasně, že jste to pochopili, no a jak říkám, aby toto nenastalo, tak je třeba těm globalizačním procesům odporovat všemi prostředky a tím hlavním prostředkem je odporovat všem procesům řízení, které prosazuje Izrael. Protože on je hlavním architektem těchto, řekněme, procesů, které vedou k destabilizaci celé Evropy. Odkud utíkají jako první Židé, budou v zápětí utíkat křesťané, budou utíkat svobodomyslení lidé, kterým bude zakázáno psát, zpívat a mluvit. A v konečném důsledku v těchto společnostech zůstanou jenom otroci, nevolníci, kteří se budou bát o své životy a budou vzhlížet velkému bratrovi, aby je ochránil na milionech kamerách a na armádách policajtů, kteří budou dohlížet na to. Ne, aby se mezi sebou lidi nezabili a nepomátili, ale na to, aby už nikdy nikdo nemohl převzít moc nad tímto, řekněme, nadnárodním subjektem. Aby už nikdo nikdy nemohl provést žádnou národní lidovou revoluci. Aby už nikdy si jednotlivé národy nemohly do svých čel zvolit své skutečné národní vůdce, kádry své vlastnice, nikoli v kandidáty různých sionistických nadnárodních organizací, kteří prosazují pouze zájmy do Musy. Případně
chasidské zájmy domu Jahuda. Takže tohleto je jakoby takový ten imperativ, já bych řekl, na závěr tady té otázky. A máme ještě 4 minuty do 22. hodiny, takže pustíme ještě jednoho posluchače do vysílání, pokud máme. Ano, tak vítejte a položte otázku stručně, protože čas nás tlačí. Zdravím, tady Jirka ze Slezska. Je jasné, že v podstatě je vymalováno, že musíme začít v kruhu rodiny. Tomu všemu rozumím a měli bychom být konceptuálně schopni. Ale teď se chci zeptat, jsou lidé, kteří by chtěli vychovávat své potomstvo, aby byli konceptuálně schopni, aby byli morálně čistí, mohli potom kandidovat, ale je u nás vůbec nějaká literatura, anebo se má použít literatura, tak jak hovoří Pěký o koncepci sociální bezpečnosti a teorii všeobecného řízení. Děkuji a budu poslouchat. Naschle. Díky, naschle. Já děkuji za dotaz. Já děkuji za dotaz. A tohle je právě ten příklad toho, kdy je vlastně chybně interpretováno to, co je vlastně řízení na první prioritě. Řízení na první prioritě není čtení z knih. Ani těch tlustých, ani těch tenkých, ani těch hubených, ani těch vázaných, ani těch brožovaných. Ale je to výchova v rodině k rodinným principům, tradičním hodnotám. To znamená cti otce svého a matku svou. To je ten základní princip. Tomu nepotřebujete žádné knihy. To znamená, to dítě, když bude ctít svého otce, svého a svoji matku, tak to bude to nejtěsnější pouto. A oba dva rodiče tomu dítěti řeknou všechno to, co potřebuje do toho života slyšet. To znamená, tyhle ty lidi neposlouchej, oni ti tam lžou. Správně je to takhle. To, co ti říkají ve škole, oni ti to tam musí říkat, protože oni to mají za povinnost, jinak by měli problémy. Ono ve skutečnosti je to takhle. To znamená, máma a táta je ta nejtlustší a nejznalejší a nejdůvodnější a nejschopnější a nejvlivnější knížka, jakou si můžete představit. A nejdokonalejší. To je ona, ten hlavní předpoklad takzvané konceptuální výchovy. A to dítě, když vyroste, tak potom si může začít pořizovat ty knížky, ty tlusté knížky. A co dělají ty tlusté knížky? No, ty tlusté knížky rozvíjí toho člověka do budoucího kádra. Dávají mu obzory. To je ten rozvoj. To už je něco, když máte takzvaně založeno, to znamená máte hrubou stavbu a už jenom rozšiřujete. Na těch základech stavíte a ten barák potom roste, protože ty základy jsou pevné. Ale nemůžete vybudovat konceptuální gramotnost a řekněme vlastence způsobem, že oni byli vychováváni 18 let nebo dokonce 25 let v systémech prostě multikulturního školství všech stupňů. A potom očekávat, že on v 25, když vyjde s diplomem z vysoké školy, tak najednou se chopí KSB nebo najednou se chopí prostě nějakých tlustých knih a najednou začne se takzvaně transformovat do alternativce. No, to vůbec ne. Ani náhodou nezačne vůbec, nikdy, zapomeňte. Tam je hotovo. Alternativní sklony se projevují u lidí buď výchovou nebo samovolně už v dětství. Tam už vidíte alternativní sklony. Jak se to pozná? No, Sigmund Freud o tom hovořil, jako takzvaná, oni tomu říkají selektivní percepce davového seskupování. A tam on vlastně popisuje, že 85% dětí ve věku do 6 let ve skupině vykazuje úplně stejné totožné charakteristické charakterové znaky. Pak je tam 10%, to je zajímavé, 10% dětí, které jsou naprosto individualistické, jsou samotné,
s nikým se nebaví, mají vlastní zájmy. A 5% dětí v té skupině, ten zbytek, je postižený. LGBT, homosexuálové, bisexuálové, lesby, vyloučení, neintegrovatelní a tak dále. To je ta 5% skupina. No a tohle to vypozoroval Freud. No a co je to těch 10%? No to je ten králík, dámy a pánové. Pokud jste nás poslouchali dnes celý ten pořad, tak víte, o čem mluvím. To je ta alternativa. To jsou ti vlastenci. Takže ti vyrůstají už v té školce, už v tom základu, v té skupině těch dětí. Těch 10%. Víc ne. A tam není třeba dokonce žádná vyšší konceptuální výchova, protože ty děti to mají od Pána Boha, oni vyrostou, jsou individualisté, ale jsou nastaveni tak, že používají vlastní hlavu. Někdo to může být na škodu samozřejmě. Jsou individualisté takzvaně bez skrupulí, ale to je otázka rodiny, aby takové dítě dokázalo usměrnit. Aby tu, řekněme, vlastní schopnost být samostatný a nikam nezáviset, aby to bylo jakoby dané ve prospěch nějaké věci, aby to nebylo ve prospěch toho, tak a teď začnu lidi terorizovat a teď začnu je, já nevím, zotročovat a zneužívat a tak dále a tak dále. Ale v tom dobrém slova smyslu. A to je právě ta hranice těch 10%. Na tom se staví, na tom staví alternativu. Ve svém smyslu všechny alternativy na světě staví v rámci svých populací na těchto 10%. Těch 85%, to je ta široká veřejnost, to jsou ti, kteří jsou řízeni s všemi těmi stádovými jevy a stádovými efekty. To je ten mainstream. A jak jsem už stejně tak říkal teď předtím v druhé hodině, čím větší je politická strana, tím méně alternativy v ní je. Když tu skupinu 10% začnete nafokovat na 15, už je tam těch, řekněme, konceptuálně gramotných lidí daleko méně. Když to nafouknete na 20%, už je jich tam jenom polovina. A když na 30%, už jenom jedna třetina. Zkrátka, přičemž pozor, ta úměra není přímá. Jakmile to začne růst, přes, řekněme, ten rámec těch skutečně vlastních skupinově ukotvených, řekněme, národovců, tak oni začnou postupně odcházet. Čím začne více přibývat mainstreamových politiků, tím více začnou voliči a členové té alternativní strany odcházet. To znamená, to není jedna ku jedné, to je většinou jedna ku dvou, to znamená, jeden přijde do strany, dva odejdou. To znamená, vy se sem vezmete tady toho pána, ale dva vám ze strany kvůli tomu odejdou. Nebo dokonce horší poměr. Odejdou tři, čtyři, tak dále. Ten proces potom má charakter kaskády. A tohle to právě je možné sledovat, jak tady u AFD. Víte, že ta kaskáda začala probíhat. Jako první to odpálila Frauke Petry hned po oznámení výsledku voleb, kdy odešla, rezignovala, no a teď se to vlastně táhne. Mnoho členů odešlo, přišli noví samozřejmě, no a to jsou... Já tady nechci jako zase hodnotit, jo. Zase se říká, jako, že musí se s něčím pracovat, jo. To znamená, není černá, bílá, odstíny šedí, ale tato šedí teda už hodně dotmava, jo, dámy a pánové. Spolupráce s CDU, s CSU, dokonce se zelenými, tohleto, to je, já říkám, to ne, to prostě to už je Gleichschalt, jo, ale úplně. A proto, když vlastně my mluvíme o tady těch věcech, tak důležité vlastně je ty lidi v tomhletom skupenství, v tomto rámci vlastně vidět v těch 10%, že tam se vlastně nachází ten potenciál pro budování toho národního státu, respektive vedoucích úloh a vedoucích kádrů toho národního státu, který má minimálně národní charakter. Přičemž nikdy to nebude ten typický vlastenecký stát, ale musí mít ve svých čelech kádry národního ukotvení, kteří se mají a budou se v budoucnu
rekrutovat právě z této 10% freudovské skupiny. No, tak to bych to ukončil, hodně přetahujeme, máme 6 minut po 10. hodině. Já se tady plynule rozloučím, loučím se s tebou Vítku i s tebou Petře, loučím se se všemi našimi posluchači, se všemi čtenáři. Doufám, že se vám to dneska líbilo, i když ten první úsek byl velmi pesimistický, ale má to svůj důvod. No a uslyšíme se opět příští týden v pátek po 19. hodině. Opět přineseme aktuální komentování témat za uplynulý týden z domova i ze světa. Do té doby vám přeji krásný, pěkný víkend, pěkný a úspěšný týden a pro dnešní večer krásnou dobrou noc. Já se také připojuji, nebudu to zdržovat, protože už nás čeká další studio netrpělivě, takže jenom v rychlosti děkuji VK za vysílání, tobě Petře také, já se s vámi loučím, milí posluchači, děkujeme, že nás podporujete, že nás sdílíte a že nás hlavně posloucháte a že nám voláte, takže děkujeme, mějte se všichni krásně a příští pátek a samozřejmě se těšíme s vámi po 19. hodině na další pořad a samozřejmě Svobodný vysílač je s vámi 24 hodin denně, kde dostane každý prostor všechny strany, které budou chtít, takže hezký večer a příjemnou dobrou noc, případně pokud jdete spát. Tak já vám oběma pánové děkuji, jak Vítku, tak pane VK, děkuji za pěkné přínosné vysílání. Všem, kdo jste nám volali a poslouchali jste nás rovněž, no a rozloučím se jednou písničkou, to je vše z Midiardu a od mikrofonu se loučí jak jinak než Petr Václav. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.